Ahoj, máme tady další rozkecáno, akorát dneska výjimečně není neděle, ale protože trošku nestíháme s jedním videem, konkrétně se Zidanem, tak dáváme rozkecáno výjimečně v sobotu a zítra se můžete těšit na video o Zidanovi a Realu Madrid. Každopádně dneska budeme rozebírat primárně Slávy, která postoupila přes Sevillu, teďka dostala Chelsea a potom celkově Ligu mistrů, rozlosování Ligy mistrů, rozlosování Evropské ligy. A je tam spoustu zajímavých témat, částečně nakousnem i toho Zidana, konec kariéry Van Gaala, bude tady Sancho, Dembele, Piqué a tak dále, takže prostě klasicky spousta témat s tím, že začínáme teda tou Evropskou ligou. A zdravím i tebe, Velko, ahoj. Nazdar. A jednu věc, můžeš říct ty komentáře? Komentáře? Nechápem. Aby lidi psali časy. Aha, jasné. Tak klasicky píšte pod príspevok, no pod video komentáře s časmi, aby se to nezabudlo. Výborná práce. Já si ma šokoval. No a my teda primárně hned začneme tou Slaví, protože nahráme to vlastně v pátek ráno. S tím, že my jsme včera večer byli na zápase. Je dva hodiny. No, jsou dvě hodiny, ale já jsem stával v 11:30, takže pro mě furt ráno. Je o 6:00. No, vidíš, tak ty už máš takové trošku dopoledne, nebo odpoledne spíš. No, to je jedno. Každopádně nahráváme to dobře, po obědě teda. A no, včera večer jsme byli na zápase Slavie ze Sevilly, konkrétně já jsem tam byl. Byl tam ještě výherce lístku z Instagramu a plus tam byl Lukáš, který nám střihá videa na fotbal netradičně. Takže tímhle oba dva zdravíme. A jenom Velko tam na tom zápase nebyl, takže k tomuhle vám toho moc neřekne. Každopádně byl to, jako co můžu já říct, já už jsem něco dával na storíčka, kde to bylo jako hrozný peklo, ale co minimálně můžu říct, tak já jsem neměl od toho zápasu nějak velký očekávání. Dobře, Slavie prostě hrála 2-2 v Sevilla a bylo to super. A musím říct, že před zápasem jsem typoval remízu buď 0-0, nebo 1-1. Věřil jsem jim docela na postup, ale v žádném případě jsem ani neočekával takovýhle peklo, takovýhle zápas, jakože bylo to extrémně, extrémně krutý. Nejenom ta atmosféra, kterou tam dokázali udělat fanoušci Slavie, obrovský respekt jo, všem, co byli na staďáku, protože tohle reálně byla nové světová atmosféra. Velko, byl jsi na United, viď? Na United dvakrát a na Slovensko-Francouzsko. Aha, a já jsem taky byl na United, byl jsem prostě na dalších zápasech, není podstatný jaký, ale prostě evropský zápasy a ta atmosféra, která tam byla včera, tak byla srovnatelná, pokud ne ještě lepší. A to, co bylo jako to, co se dělo posledních 10 minut v prodloužení, tak to bylo úplně totálně nesrovnatelné s ničím. Ale jo, vlastně. Zažil jsem takovou atmosféru jenom jednou a to bylo tuším 2012 nebo 2013, když jsem byl na derby United-Liverpool. A to jsem byl přímo v kotli United, takže jo, tam jsem zažil jakoby takovou atmosféru. Ale výjima tohohle zápasu jsem prostě nikdy nezažil takovouhle šílenou atmosféru, kdy celý stadion by prostě hnal ten tým dopředu a výsledek, jakým to skončilo, byl prostě neskutečný. Jakoby, o tomhle přesně podle mě fotbal. Já třeba ten zápas, jakoby jasně, přál jsem Slávy, je to prostě český tým a vždycky přeju českým týmům, ale nikdy ne tak emotivně, ale v momentě, kdy prostě nejenom toho vítězního, ale i ty goly předtím, tak jsem se vždycky úplně radoval. No a jak dali toho posledního, tak to byl úplně totální výbuch. Podle mě, co já si třeba myslím, tak to byl prostě taková ta fotbalová emoce, že se nám radovali podle mě fanoušci po celém světě, který Slávy ani neznají v tom zápase. Víš, Velko, že to máš i takový, že prostě do toho zápasu tě to tak vtáhne, že se vlastně raduješ a nevíš ani proč. Jenom prostě fotbal. Víš, že úplně no prostě krutý. No, ale co je teď podstatný, tak Velko vám prozradí, koho Slávy dostala ve čtvrtfinále, i když už to asi víte, ale tak aspoň takhle od nás. Chelsea prostě. A to jsme přesně chceli. Úplně jsme si o tom psali. Vilko mi ještě píše, že tak však mohli by dát Chelsea, ne? A já říkám, jo, tak já byl Arsenal, tak taky jako super, že jo. A no a pak jenom já jsem si dělal jídlo a Vilko mi tam píše Chelsea. Já kamarád tomu od včera rozprávám, že prostě musí dostat Chelsea, lebo chce jít na Slaviu, víš.
A tak mi to aj vyšlo. Čiže paráda. Už mi nadávali, že som magor. Že si s tým stále otravovali, jo? Aby dostali Chelsea? No, oni, že nie, Chelsea, nie, až potom, nie, teraz Chelsea. Potom mi nadávali, že som chumaj. Že majú. A psal si im to už, když je vylosovali? Oni to mne písali, že ty si magor, že oni dostali Chelsea, vieš. Jo, to je krutý, no, to je krutý, tyvo. No, myslíš si, že reálně může Slavia postoupit? A však akože stále, vieš, môžeš, však hraje sa od 0-0, no, ale bude to mega ťažké. Jako, prečo by nemohla, vieš, akože jasné, že mohla, vieš, ale jasne. Mega ťažké to bude. Ale ja, co som videl včera, tak už věřím úplne všemu, ty vole. No. Víš, že oni, jako Slavia prostě nebyla lepší, ale dotlačili to tam prostě úplně takovou tou silou, že a prostě srdcem, víš, že to, jakoby fotbalově to nebyl žádný zázrak, co si teď budeme nalhávat, jo, ale prostě hráli účinný fotbal a navíc jakoby dali 4 góly Sevě. Jasně, Sevilla nemá formu, Chelsea jakoby kvalitativně někde jinde, ale myslíš, jak k tomu třeba přistoupí Chelsea? Podle mě se to bude dost odvíjet toho, aká bude situace v Premier League. Lebo víme, že teraz je FA Cup tento víkend a Chelsea hraje ligu. Nie, Chelsea hraje ligu. Chelsea hraje ligu, yes. A keby no a potom ešte pred zápasom do Sevilla bude ešte jedno kolo alebo dve dokonca. No ona je reprepauza. No je reprepauza a potom bude ešte minimálne jedno alebo dve kola a až tak bude Sevilla, predpokladám. Lebo Liga majstrov sa hraje 6. Slavia, myslíš? Ako? O Slavia. Lebo Liga majstrov hraje 6. sa, čiže predpokladám, že ten týždeň sa bude hrať aj Európska liga, čiže Chelsea tam bude mať ešte 2 zápasy možno v lige, ak by výsledkovo im nevyšli, už by sa im šanca na top 4 dosť znížila, čiže možno by sa na tú Európsku ligu aj sústredili. A keď si pozrieme na tých možných súperov, ktorých mohla Chelsea dostať, hneď ich pozrieme, mohli dostať vlastne Arsenal, Neapol, Villarreal, Valenciu, Benficu, Frankfurt a Slaviu. Uh-huh. Že, čo si budeme hovoriť, najmenej zvučné meno tam má Slavia. Určite. Určite áno. Aj keď hej, tá Valencia, Villarreal nie sú nejaké momentálne, nejaké úplne... No, jasne, ale určite má Slavia zvučné meno. No, ale sú to španielské týmy, nepríjemné. Čiže keď si tak vezmeme, Chelsea je obrovský favorit. Reálne sa môže dostať už do semifinále, len cez Slaviu. A tam môže to škoda vypustiť takýto zápas. To je pravda, no. Ale, co, hele, nevíš, jestli Slavia hraje první zápas doma nebo venku? Prvý doma. Aha. Já třeba, co trošku, z čeho si nejsem jako jistý, jestli už do toho prvního zápasu půjdou prostě s plnou sestavou. Právě, že oni do toho prvního zápasu nemusí jít úplně fulkou. Půjde tam něco také mezi mix a podle toho se to bude dělej. Jo, no, a potom možná v odvětě, že tam nebudou úplně fulku. Keby uhrali nejakú remízu, alebo taky, alebo nebodaj by prehrali, tak by tam hodili fulku. Ale každopádne majú skvelý los, lebo už sa dostanú do semifinále. Jeden z dvojice Arsenal-Neapol vypadne, lebo hraje Arsenal s Neapolom. Čiže to je veľký konkurent v boji o víťazstvo, lebo hej, čo si budeme rozprávať. Benfica stejne nevyhrá, oni proste majú prekliaty. A proste tá Chelsea má veľkú šancu tú Európsku ligu vyhrať. Podľa mňa je favorit. Najväčší z týchto všetkých tímov, čiže... Pokud tý nevyhrá Slavia. Ja už verím všemu teďka. Tak práve. Ale podľa mňa dosť bude závisieť od toho, že ako to bude v lige, ale podľa mňa v momentálnej situácii by pre Chelsea mohla byť Európska liga už pomalej prioritou. Taky práve, ja si to myslím, že sú v podobnej situácii ako United pod Mourinhom. No. Tu druhou sezónu. Máme to, o tom som byl presne video, vieš, raz. Taká situácia môže nastať. Víš, ja si myslím, že teoreticky by to klidne mohli trošku tú ligu jako pustiť, nebo ne úplne pustiť, ale soustrediť sa primárne na tú Európsku ligu, pretože... Ale ešte by som si počkal na prípadné semifinále, koho tam dostanú a tak, vieš, po prípade, ako sa to prvý zápas vyvinie v tom semifinále prípadnom. A podľa toho, lebo ešte stále tá liga, no... momentálne tú tabuľku ani neovládam z hlavy už, lebo si to, je to zamotané. No jasne, ale je to tam plus minus bod 2, takže to je proste furt. No, čiže ešte tú ligu určite by bola blbosť, vidíte, stále len 30. Ale takhle, ako nemyslím, ako úplne vypouštieť, ale chtiel som tým spíš říct, že by mieli akoby dávať fulku na Európskou ligu. Víš, jak to myslím?
Víš, jakoby, aby to na ten odvetný zápas so Slaviou určitě. Ještě jednou? Minimálně na odvetný zápas so Slaviou určitě. Souhlasím, no. Lebo povedzme si úprimne, ak by sa náhodou stalo, že Chelsea dá napríklad doma sláví, ako, no doma, vonku sláví 3-0 v prvom zápase, oni môžu si dovoliť, oni doma 4 od Slavie nedostanú. No to je to neviem. Čiže ja osobne byť manažer Chelsea, prvý zápas posielam také kvázi Bčko, čo hralo aj teraz, vieš, také medzi A a B. Aha, ja sa schválim, podívam, co hral za sestavu teďka. Tak bol tam Žirut, Kante, Kovačič, no to není, hej, však povedzme si. Tak Kante, hral Hazard nebo ne? Fú, to sa už neviem. Ja sa podívam, jestli to je otevřu. Hral Christensen, hral Alonso, hral. Určite aj Zapa Costa hral, to si pamätám tak z hlavy. Už to mám ja. Zapa Costa, Rudiger, Christensen, Alonso, Loftusčík, Kovačič, Kante, Odoj, Žirut, Willian. Jo. Tak jakoby, kdyby tam byl Hazard, tak jsem s tou sestavou spokojený. Kdyby přijala taková. Ale ono nebylo to úplně zlé mužstvo, keď si pozřeš. Ne, ale tak pro mě třeba Loftus je prostě lepší než Barkley, že jo? No, jako samozřejmě, hej. Čiže bylo to celkom fajn mužstvo, ale nehrál Higuain, nehrál Hazard. A já myslím, že Higuain snad ani nemůže hrát, ne? Protože on nehrál nahoru s ACčkem v Evropský lize. To máš pravdu, Higuain asi ani, no jasné, že nemůže. Čiže vlastne v podstate útočník tam bol hlavný. Mm-hmm. Napravo nehrali Aspi a máš skoro celý tým. No jasné. No tam jde asi o Hazarda, protože když je Chelsea, no. Tak primárně to, co se tě zajímá, je Hazard, jo? No. Když to takhle řeknu. Já bych se těšil aj na Kanteho. Jo, no jasný, no. On Golo Kante, ty. A jakoby akorát by se mnou asi nikdo nespíval ten Kanteho song, no. Asi ne. Asi ne, ale jako... Zajímavý. Koukám teďka, že Hazard byl ale na lavičce aspoň. Byl na lavičce, ano. A Jorginho bol, potom střídal Kanteho. No, tak jako zajímavý. Já se na to hrozně těším a jsem na to fakt jako extrémně teda zvědavej. A můžeme asi přejít na Ligu mistrů teďka, co říkáš? No, určitě. Primárně ještě, teda ještě asi... Ještě si můžeme tipnout například postup. Aha, tak jo. Z Evropské ligy. OK. Arsenal, Neapol? No, to jsem zvědavý. Koho dáš? Ty vole. Necháme je nakonec. Pojďme ty další. Villarreal, Valencie. Valencia. Tak já dám Villarreal. Ať to máme random. Na jsou 17 v líge na konci. Zostupí ještě, kámo. No, ale tak však Wigan taky se stopla, vyhrál FA Cup. Dobre, áno. FA Cup a Európska liga je to isté. Poďme ďalej. Poďme. Villarreal vyhrá Európsku ligu a bude hrať v druhej najvyššej lige. Ale nevyhrá Európsku ligu, ale postupí přes Valenciu. A třeba je to... No, poď další. Benfica, Frankfurt? Frankfurt. Slavie, Chelsea, Slavie. Věřím, kámo. Ne, fakt, jako, proč ne? Chelsea. Ale ne... Tohle spíš jakoby ze srdce, než z hlavy, jako. To je prostě chtěl bych, no. Objektivně Chelsea. No jasně, objektivně Chelsea, ale prostě přál bych českému týmu. A Arsenal Neapol? Fuha, to je asi jakoby nejvíc, kde jsem nerozhodnej, no. Jako prostě Arsenal je Arsenal. Keď se podrž na situaci, tak Neapol je skoro najisto druhý. Je v Lige majstrov, titul nevyhrajú. Mm-hmm. Čiže prečo by sa oni nemohli sústrediť na tu Európsku ligu? No jasně, jako dává to smysl, no. A na druhou stranu prostě ten Arsenal, když zabere, tak oni jako mají fakt silný tým. No a Arsenal stále to může brát jako místěnku do Ligy majstrů, lebo Arsenal běžně musí být v top 4. Aha. Čiže aj o toho to bude závisit, ale Arsenal by těž nějakou trofej potřeboval, aspoň trochu větší, hej? No jasně, no. Čiže... A já asi jdu spíš za Arsenal, asi spíš půjdu s Arsenal. Ale to bude taký zápas, podle mě, taký na ostro. Plné týmy určitě budu hrát. No, 100% tam nemůžeš vypustit nic, že jo, prostě okay. Proti Neapoli. To bude skvělý zápas. Aha. Takže za mě asi Arsenal teda. Za mě asi těž. A můžeme teda teďka zpátky k té lize mistrů. Nejdřív bychom si mohli projet výsledky v té lize mistrů, no. A až potom se podívat na los. Tak. Já jenom ještě první věc, protože pár lidí, já jsem dělal už rozebráno ve čtvrtek,
Takže pár lidí už mi tam psalo, jakoby, že vlastně rozebírám jenom jeden zápas, že bych jich mohl tam rozebrat víc v té lize mistrů. Každopádně tímhle stylem je to vlastně vždycky. Prostě rozebráno je dělaný tím stylem, že rozeberu jeden zápas a ty ostatní jsou tam nějakým způsobem zmíněný a hráči jsou zakomponovaný v týmu týdne. Každopádně rozebírat víc jak jeden zápas je totálně unreal. Jo, takže vždycky prostě rozebráno je tím stylem, že jeden zápas tam hlavní, který se rozebírá, a ty další jsou tam jenom okrajově zmíněný s tím, že větší prostor dostanou právě teďka takhle v rozkecánu, kde nejsme časově limitovaný a máme čas si to víc rozebrat. Takže Juventus Atletico, já k tomu asi nemám co říct, protože jsem to rozebíral celý v rozebránu, tak jestli něco chceš, tak můžeš ty. Že Ronaldo je boh. Ne, ale vážně, jakože masakr prostě, dať 3 góly, hej, to je neskutočné. Jasně, ono jde hlavně o tu situaci, že jo? Tomu si povím, prostě líder. Je to brutálno, v tomhle víš, že lidi si můžou říct, Ronaldo 3 góly, jeden z penalty a tak, ale prostě to je ten moment, kdy to dáš, ten moment, kdy ten tým je úplně v prdeli a ty najednou přijdeš a dáš hat-trick a pošleš je do dalšího kola. Tak. Tohle dělá ty velký hráče. Ne počet gólů, ale počet gólů v těch nejklíčovějších momentech. Nevím, asi tak. Není čo vás povedať. Další zápas, Mr. Guardiola a 7-0 City proti Schalke. Peklo, ty vole. To jakože... Ale pro mě, nechci říct, že 7-0 jsem čekal, ale ani mě nenapadlo, že by City zaváhalo proti Schalke. Víš, ten první zápas to bylo takové, že tam byla červená penalta a tak, ale i ten první zápas už mohli vyhrát. Dvě penalty dokonce, myslím, ne? No, je dokonce, no. Ako, čo si budeme hovorit, City je... Mohl nejlepší klub na světě. Schalke jich nemohlo zastavit. Souhlasím, no. Momentálně asi. Jsem stejného názoru. Potom tam máme... Ale ještě jenom k tomu City. Tak ono, OK, že jsou prostě úplně jakože top, ale i tak prostě víc co 7-0 zničit někoho v lize mistrů je taky jako úlet. A třeba to, co předvedl Sané, bylo úplně... Nevím, viděl jsi sestřih toho zápasu? Ty vole, to se podívej, protože... Jakoby to, co tam dělal Sané, úplnej blázen. On to tam totálně ovládl. On jeden gol dal, na 4 přihrál a jeden mu ještě neuznali kvůli těsnému offsideu. Takže úplně jak blázen hrál, fakt neskutečně. Já jsem ho hrozně chtěl dát do hráče kola, protože hrál fakt úplně úžasně, ale prostě ten hat-trick Ronaldo proti... Víš, tak čo si budeme hovorit, Sané je totální strop, on to dokazoval i v německé lige, když prestupoval do City. Však on tam vlastně šel ze Schalke. Yes, šel tam ze Schalke, no. On tam vlastně šel ze Schalke a on tam. Ja si pamätám, ja som raz, ešte som sa učil grafiku robiť, no grafiku takú primitívnu. Uh-huh. Že proste robil som štatistiky Saného v Schalke a on tam mal brutálne veľké množstvo driblingu na 90 minút úspešného a strašne veľké číslo tam mal. No a keď si vezmeme od vtedy, ako sa Sané zlepšil, v akom je Schalke v súčasnom rozpoložení, tak si viem predstaviť to peklo, ktoré tam robil. Pretože Sané už tých 19 rokov mal nemeckú ligu dosť zničenu. Souhlasím. Hele, víš, kde já jsem Saného zaznamenal poprvý, že jsem ho fakt jakože zaznamenal, že tak tenhle hráč je hodně zajímavý, tak to bylo v lize mistrů proti Reálu a byl to, já si pamatuju, nevím, kolik ten zápas skončil, ale pamatuju si, že to byl zápas, který prostě Reál měl jednoznačně vyhrát a nakonec teda jakoby postoupili, ale bylo to nakonec hrozně těsný a Sané tam totiž dával gola, myslím, že tam šel z lavičky. A jednak dával gola, ale jednak hrál prostě mega dobře. Víš, že tam úplně motal tam beky Reálu. V tom zápase jsem ho poprvé zaregistroval. Myslím, že mu tehdy bylo 18, 19. Nevím přesně, ale prostě mladý kluk a hrozně tam motal. A právě od té doby, co takhle vymotal Reál, tak od té doby se stal jakoby základním nebo členem základní sestavy v Schalke. Že ten zápas mu jako otevřel cestu do základu. A to si ho fakt pamatuju, to hrál fakt brutálně. A tu mám taky pocit, že to bylo Reál. Nejsem si úplně 100% jistý. No mě teďka také vyskočila zpětně myšlenka. Tak ale víš, jako nejlepší hráč, jeden z nejlepších krídelníků na světě, jeden z nejlepších hráčů City a v německé reprezentaci je něj. to je směšný tohle. No. To je úplný nesmysl. Víš, jako, podle mě třeba Sané je momentálně nejlepší německý fotbalista. Čekaj, uvažujem. Kroos jedině, kdo jiný? Sané.
No jo, nemáš tam nikoho. Tam víš, že tam, ok, teoreticky Kimmich je dobrý, na svém postu je super, Kroos je na svém postu super, ale prostě momentálně Sané je jakoby jinde. Je. Rozmýšlel jsem, čím to mi napadne, ale nikdo. Sané. Souhlas, no. A to je právě úlet, když prostě nejlepšího hráče svůj repre prostě ani nepovoláš na šampionát, že? To je hrozně funny. No, a máme tady další německý tým a další fail. Bayern prohrál 3-1 s Liverpoolem a taky končí lize mistrů. Prosím? Já jsem Bayern na začátku, tak prvý polčas celkom chválil. Celkom dobře bránili, až potom na tu chybu Neuera s Rafinhom. Ale celkom na ní toho Salaha nepúšťali nejak do šanci, keď si vezmeš. Tak Salah je úplně poslední zápas úplně mrtvý. Všetky tie nabehy, úplně prostě hráč Liverpoolu, keď mal veľký priestor, úplně si viděl, ako tí stopery začali cúvať. Že prostě za nich nešla prihrávka. Úplně si viděl Hamelsa so Zulem, úplně začali cúvať a že by prostě len neprišla tá kolma prihrávka, buď nejaká nabehová alebo niečo. Že celkom sa mi pozdávali, potom to bolo 1-1, tam Gnabry, čo dosť, dá sa povedať, že vyškolil Robertsona. No ten Robertson tam riadne zaspal teda. No ale potom ten druhý polčas ho 1-1, hovorím, no musia už trochu aj dať zapnúť, keď bolo, tak 70. minúta. No a potom, že dostali na 2-1, to už dva góly už bolo jasné, že nedajú. A celkovo som bol trošku sklamaný z tej ofenzívy Bayernu. To jsem chtěl říct, no, že směrem prostě dozadu dobrý, ale směrem dopředu hrozná bída. Prostě Gnabry mal dvakrát se dostat se z Robertsona, který prostě je strašně ofenzívny. Dost často tam může horieť a prostě Gnabry se tam z něho dostal iba dvakrát. Raz toho bol gol a raz toho mal velkou šancu, keď si pamätáš, v druhom polčase dal takový prudký center, Lewandowski ho těsně netrafil. Jo, vím. To byly jakože dvě šance Bayernu cez ľavú stranu, kde Gnabry podľa mňa mohol mať oveľa viacej z hry. No a čo sa týka Riberyho, tak ten mal minulé 3 asistencie v líge proti Wolfsburgu a teraz ani som nevedel, že Ribery tam je. No a tam proste je obrovský rozdíl, že jo? Proste Wolfsburg kvalitatívne, to je úplne nieco inýho. Oni im dali 6 tomu Wolfsburgu inak, to víš? No, 6. No, což ako... To je jakoby masakr, no. Ale to je proste rozdíl momentálne. Ten nemecký fotbal jde podľa mňa v poslední době trochu dolů, možná ne ani trochu. Trochu viac. No jasně, tak podívej se, víš, na výsledky Dortmundu. Víš, od té doby, když se porovnáš tehdy, když tam byl Klopp, a od té doby, jak to padá postupně. Jasně, teď šli zase nahoru, ale i tak to prostě nemá na ty top tým. Víš, že tehdy, když byl ten německý fotbal na vrcholu, tak byly i ty německý kluby na vrcholu a hrály prostě, když bylo v finále ligy mistrů Bayern Dortmund. A teďka to jde hrozně dolů. A je to vidět i na té repre. Já třeba německou repre momentálně vůbec nepovažuji za to repre. Že tam máš tam úplně jiné týmy. A, nebo jiné repre. A v té lize je to dost podobný. Bayern potřebuje silnou přestavbu toho kádru. Což mi vlastně napadá, že bychom mohli udělat nějakého manažera na Bayern. Víš, jakože Práža nebo velký manažer na Bayern, co by mohli změnit. To by nebylo úplně špatné. Koupit krídla a jedného stopera ještě. Mm-hmm. No jasná, a tak. No ako by si hral ešte? Napravo by si dal, kde by si dal Kimicha? No, neříkal bych to teďka, nechal bych to do videa. Ale. Však to máš mega dobré video. Jakoby... Prezident je pre pauza, aj tak nebudeš robiť Bayern. Budeš robiť teraz Bayern. Prečo ne? Jakoby ne teď. Teď jakoby tam se bude dělat ten Real. No, ale prečo ne? Do konce sezóny? Před koncem sezóny? Proč ne? Však Bayern je mega zajímavý na to. Jako nikoho jiného z Německa bych nedělal, ale Bayern na tohle je zajímavý. Či? Je, nevrám, že nie, ale mohli jsme do toho trochu zarvať. Ok. No, tak jako můžeš, že si chceš. No, jsem se těla pýtal, že kde by si dal Kimicha? Nevím, jakoby musel bych si to trochu víc prostudovat, proto to nechci říkat teďka. Víš, že není to tak, že Bayern sleduju každý týden. Prostě viděl jsem jejich zápas, vidím třeba jednou do měsíce, když tak jako ligu mistrů vždycky, ale jinak prostě, víš co, viděl jsem letos třeba 10 zápasů Bayernu. Jo, což není úplně tak zas moc, možná 12, ale jak víš, a takže nechci úplně do toho kecat, že teďka z hlavy hned úplně vysolím, koho by měli koupit a kdo by třeba se mohl kam posunout. Radši si nad tím popřemýšlím i pohraju si třeba i s rozestavením a mám na to radši víc času. A kde... tak rozestavení pro mě Bayern bude stále při svojom 4-2-3-1, 4-3-3, tam velmi jiné by som od nich neočekával, že budu hrát.
No jasný, ale ono je rozdíl, jestli dáš 4-2-3-1 nebo 4-3-3. Je jako to rozdíl, ale akože nejaké čachry s tromi stopermi, diamantom a tak by som veľmi nečakal. To ja taky ne, no. Čiže tam pre mňa len tieto dve varianty berú najviac. Dáva smysl. No. A ten další zápas teda... Čo sa týka Liverpoolu, trafil som to. Ako som predpovedal, proste Liverpool nehraje najlepší futbal momentálne svojej alebo svojej posledného obdobia, ale proste to, čo robil Mané, to je neuveriteľné a proste ten Liverpool je inde. Celkovo, podľa mňa, anglický futbal teraz dokazuje, že je úplne niekde inde. Mm-hmm. Dou hrozne nahoru, hrozne akoby anglický futbal. Nehovorím, že táto Liga majstrov, hej, že vlastne postupia tri týmy, lebo vlastne iba tri môžu postúpiť, keďže Spurs hraje zo City. Nehovorím, že postupia tri. Čakaj, tri, dobre vravím. Raz, tri môžu postúpiť maximálne. Nehovorím, že postúpia tri, ale anglický futbal ide nahoru. Strašne nahoru. Mm-hmm. Veľké prachy, veľkí hráči, veľkí manažéri a krásny futbal. Práve, no a hlavne jde o to, že reálne sa furt mluvil o tom, že Premier League patrí, jo, jakoby na ten vrchol a tak, ale teďka reálne ty týmy vypadají, že sú top. Minimálne City a Liverpool taky, i když se mu momentálně nedaří, tak Liverpool prostě taky. A United zatím nejsou na tom vrcholu, k ním se ještě dostaneme. Každopádně myslím si, že nebo vlastně dva, myslím si, že minimálně dva postoupí do semifinále. Anglický týmy. Tak to je podle mě tutovka, že dva. Jo, to či postupí tři, alebo tři vlastně. No jasný, dva nebo tři. Lebo Spurs City, čo si budeme hovoriť, jeden musí postupiť. Mm-hmm. Hej, a Liverpool to Porto porazí. Taky si myslím, že jo. Čiže, a čo je zaujímavé, že oni sa vlastne, ak by postupili iba tieto dva týmy, nemôžu sa stretnúť v semifinále, lebo Spurs City dostali vlastne Ajax alebo Juve. Aha. Čiže ľudia môže byť aj anglické finále, to by bolo dosť zaujímavé, keby hralo Liverpool zo City. Mm-hmm. A Barca United je ten tretí, no. Mm-hmm. Tam. Tak vlastne sme prešli na ten los teda už. No, tak ešte môžeme Barcelonu s Lyonom 5-1, no. Lyon si dlho držal akú takú šancu. Možno do 75. minúty bolo 2-1. Mm-hmm. A vlastne 2-2 by postupovali, no ale potom prišiel pán Messi a... Pán král. No, a urobil si z toho one man show. No, jasný. A tak prostě to je vidět, že když máš toho rozdílového hráče, tak prostě Messi je prostě jinde. No. Ten rozdílový hráč ti dokáže totálně změnit průběh toho zápasu, takže v tomhle má Barcelona obrovskou výhodu, že má Messiho, ale asi ne nějaký velký překvapení. Já jsem čekal, že Barcelona půjde přes Lyon, že přesně postoupí. No, ale keď bylo 2-1, hovorím si, no, tak Lyon, keď to udrží ještě, tak jeden gól, hociaký roh, štandardka, mohli ísť ďalej, no ale potom sa to už obratilo. No, jasný. No, ale... no, môžeme k tomu žrebu. Len som sa spomenul tú Barsu. Ne, pohodička, dobrý point. Začnem teda Ajaxem s Juventusem. Ajax dosť zničil Real. Ale to neznamená, že porazí Juventus. Přesne tak, no. Ja třeba tady som jako totálne přesvedčený, že Juve pôjde dál. Napríklad môj kamarát už je za Ajaxu hotový teraz, hovorí, že proste čierny koň Ligy majstrov, ja to vôbec tak neberiem. Porazili trapiaci sa Real, ale neznamená to, že idú vyhrať Ligu majstrov ani nič podobné. Souhlasím. Mne by ako hodne prekvapilo, pokud by šli v tomhle kole dál. Asi tak. Jako hodne. Za mňa Juve jednu z nich hovoriť. Išli ďalej, ak by vylosovali cez hocikoho iného, okrem Porta samozrejme, všetko by pre mňa bolo prekvapenie, keby postupili. Ak by postupili cez Juventus, Liverpool, Spurs, City, Barca, United, všetko by bolo mega prekvapenie. To Porto by som ešte ich typoval ako víťaza. To také bych je typoval oproti Porto. Ale Juve, Liverpool, Spurs, City, Barca, United, všade by boli outsidery. A to im možno sedelo, ale neverím tomu. Neverím, že dokážu poraziť Juventus. Taky ne. A podľa mňa Juve je posled jakoby nejsilnější tým v lize mistrů, takže neverím tomu, že by přes ně mohli jít dál. No. Pak by mě to hodně překvapilo. Takže tam si myslím, že je to
nechci říkat jasný, ale je to jeden z těch zápasů, kde očekáváte s velkou pravděpodobností, že jeden tým půjde dál. Tak. A co se týče Liverpool-Porto, tam je to jakoby skoro, tam je to ještě víc jasný, podle mě. Asi tak těž, souhlasím. To jakoby pokud by Liverpool vypadl s Portem, tak to by byla ostuda. To by byla velká, no. Porto se možno povedať, že se trápilo s AS Rím. Aha. A povedme si, kde je AS Rím. No jasný, no. To je, tam to je fakt, jakoby Porto byl takový ten soupeř, který ho chtěli úplně všichni. Podle mě aj Ajax. Aj keď porazili Real, velká chvála. No jasné. Aj Ajax. Prostě tam... Určitě. Není o čom. Čiže Liverpool, no, Juve... Takhle, jakoby jo, asi jo, všichni jakoby chtěli Ajax, ale oproti Portu je podle mě Ajax o úroveň výš. Tak, to jsem aj naznačil tým, že vlastně Ajax by podle mě to Porto porazil. Aha. Čiže určitě. Porto pre Liverpool parada. Vzhledom aj na to, akou mají situaci v lige. Právě. Pro ně je to absolutně dokonalý los, protože můžou se dostat do semifinále, vzhledem k tomu, že minulý rok byli ve finále. Tak jako... To je paráda. To je hodně hustý úspěch pro Liverpool. A ještě celkom podle mě fajn. Liverpool hraje prvý zápas doma. Prvý zápas jim vyjde, dajme tomu, dají 3-0. Kľudně může být. A ten druhý zápas, nehovorím, že musí dať Bčko, ale můžu, ale můžu se pozerať na ten víkendový zápas, který budu hrať, nevím s kým, můžu se na něho pozerať už. No jasný, můžu hrát trošku jiným jakoby stylem, kde prostě tam nebudou lítat a napadat jak blázni. Ale budu hrát víc defenzivně. Když to City má Tottenham, prvý Aha. zápas von. Mhm. Tottenham, ako čo si budeme hovoriť. Sice tiež teraz prehrali, majú dosť zlú sériu, postracali body, ale je to Tottenham. Mhm. Ale no práve, a Tottenham, ne, akoby City je tady favorit. Je, to, určite, je, ale proste Kaneovi to... ujebe dekel a proste dá tam 3. Práve, no ten Spurs jsou hrozně nevyspytatelní. Že oni můžou porazit absolutně každýho, což jsme si vlastně říkali minule, akorát bohužel dostali toho nejtěžšího možného. No. A no, bude hodně záležet na zdraví hráčů, tak jako vždycky, takže a zároveň i na té formě, podle mě, protože a na psychickém rozpoložení, protože vem si, že v momentě, kdy Tottenham teďka ztrácí a bude přemýšlet o tom, jestli se dostane do top 4 nebo ne, tak to pro ně bude mnohem složitější, než v momentě, kdy si budou jistý, že mají třetí místo a můžou se soustředit na tu ligu mistrů. Tím nemyslím, že budou nechat odpočívat hráče, ale psychicky. Určitě. Že ta psychická stránka je hrozně důležitá. Takže, no, já osobně favorizuju spíš City. Ale asi zápas, na který se těším nejmíň ze všech. Nejmíň? Mhm. Protože je to Premier League a prostě tyhle zápasy vidím i v Premier League. Tak vidíme i v Premier League, ale pro mě je to Liga majstrov a já se na ten zápas opravdu těším. Doufám, že nepůjde souběžně z United Barca. Mhm. Vlastně nemůže jít, lebo City a Spurs jsou z jedného města, či City a United jsou z jedného města. Tam myslím, jo, tam myslím rozprávali, že oni musí hrať v iné dni, alebo jak to je. Yes, je to tak. No. Bude nejak upravovať, čiže nemali by hrať ten istý deň ako United, čiže ja sa na to teším, lebo ja... No ale môžu hrať v ten stejný deň ako United, jenom budú hrať doma a United venku. Toto práve, nad tým rozmýšľam, ako to je. Mm-hmm. Takže môžu, jenom proste by sa to také prohodilo, no. Takže asi zápas, na ktorý sa ako teším nejvíce, je Barca United. Jednak z toho pohledu, že proste fandíme United, ale zároveň i z toho pohledu, že je to pro mě asi nejatraktivnější soupeř i celkově. Nebo ne soupeř, ale zápas. Bojte. Určitě, jako že častěji budeme rozprávat. Jednoznačně. Mm-hmm. Protože je to prostě mimo Premier League, mimo jednu ligu, což je pro mě vždycky zajímavější. A prostě Barca momentálně vede La Ligu. Nehraje sice nějak nejhezčí fotbal, ale hraje účinný fotbal. Mají Messiho, to je podstatná věc. A United bude dost záležet, jak se jim uzdraví hráči. Martial už teďka hrál. Uvidíme, a tak teraz je reprobálno, víš, 2 týdny. Tam jde o to, že či se někdo nezraní zas. No, tak. Ale třeba u Lingarda nevíš, jestli bude jako fit. No do tak té doby. Je taky jediný, o kterém nemám info, ale Herrera už je fit, Matic je fit, Martial je fit a vlastně koho jiného potřebuješ? No tak ono je to dost podstatný, ten Lingard, protože stejně nebude hrát Martial, Lukaku, Rashford. Budou hrát jenom 2 z nich, z těchto 3.
pochybuju, že by hráli všichni tři. To jako by mě hodně překvapilo. Spíš očekávám, že bude hrát dva z nich a plus Lingard. Alebo Dalot. No pokud nebude fit Lingard, tak Dalot. Pokud bude fit Lingard... Prvý zápas hraje United na Barse, čiže tam to môže byť kľudne trochu viac defenzívnejšie poňaté. Mm-hmm. Čiže kľudne tam môže byť ten Dalot. Teoreticky. Ale jo, dávalo by to smysl i z pohledu toho, že Lingard se potřebuje nabrat zápasovou prax a tak. No ale hraje sa až 6. či kedy, čiže to je skoro 3 týždňa. Ja si myslím, že Lingard bude späť. Mm-hmm. Jako podle mě je to dost klíčový, jestli Lingard bude hrát pro United, zvlášť v takhle velkém zápase, protože on by měl jít osobku na Busquetse. Prostě okolo Busquetse se točí ta hra Barcelony, když nepočítám samozřejmě Messiho. A pokud on dokáže vymazat Busquetse, tak Barce veme dost klíčový článek v jejich přechodu do útoku. Takže to si myslím, že to by mohl být jeden jakoby z těch pointů a pokud by nehrál Lingard, tak nevím, kdo jiný by tuhle práci jakoby mohl udělat. Jasně, teoreticky Rashford nebo Martial, ale to neurobí. Lingard v tomhle věřím víc. Co týká osobky, tak United to dokáže. Lingard a Herrera. Ale Herrera nemůže hrát takhle vysoko, nemůže prostě bránit. No ale tým dvom, co týká osobné obrany, by som veril asi najviac. Souhlas. No. Ale tak jako na Busquetse nepotřebuješ nic extra, že jo? Víš, jako no, tak prostě... on ti prostě kľúčku na teba neurobí, že hej, čiže tam ide o to, že by si ho neustále napádal prostě. Tak, to je jenom, aby prostě nedostal prostor pro přijmutí přihrávky. A on je blázen Busquets, on ti dokáže tu přihrávku přijmout v takovém prostoru, že absolutně nechápeš, že se tam z toho může vymotat a ještě ti posle úplně luxusní přihrávku, že on má prostě takovým způsobem přijímá ty přihrávky a v takových úhlech, že to prostě nemá nikdo tohle. On fakt dokáže, že víš, že pod napadáním, pod totálním tlakem, a on úplně v pohodě to dokáže rozehrát v totálním klidu, jak kdyby hrál v neděli, tam si kopal za barákem. Každopádně Barca by mala být bez Dembeleho, který je měsíc out. Ale jenom první zápas, nebo oba? Tak měsíc je out, tak teoreticky možno na ten druhý by už mal být oka. Ťažko povedať, zranil se iba teraz, čiže to je také len predbežné, no. Možno to bude i 2 mesiace. A je to svalový zranění, což je důležitý. No, možno to budú iba 3 týždne, kto vie, ale každopádne ten prvý zápas bude určite otázny. Mm-hmm. Ale dosť tak... dôležitá informácia. No, lebo... No, 100% nie, pretože bude hrať Coutinho místo nej. No, veď vravím, že Dembele Young by bolo podľa mňa dosť veľký prúser. No, to je ono, to by bol kolotoč, ty vole. No, veď práve, no, tak tam bude Coutinho, hej, ktorý to až taký kolotoč nebude. No, to ne, čak on tam nebude vietrať Younga rýchlosne. Veď práve, no, a ten Dembele... by to robil. A povedzme si úprimne, Young mal dosť problémy s branením Bernata, ja nie, to je s Dembelem. No, to je pravda, no. No, tak jako som na to zvedavý, toto podľa mňa asi nejzajímavější zápas. Každopádne favorit Barcelona jednoznačne. No, tak to je jasné. Tak United jako... môže iba prekvapiť, opäť. A to je stejná situácia ako s Paříží, podľa mňa. Barca stejne ako Paříž je jeden akoby z favoritů na Ligu mistrů. A myslím si, že tady určitě to bude tím stylem, že Barca bude mít víc míč a United bude se snažit hrozit z protiútoku. Momentálně prostě nemají na to, aby Barsu přehráli, co si budeme povídat. Určitě ne, ale ty protiútoky mají namakané skvěle. Právě já si myslím, že naopak tahle pozice jim svědčí mnohem víc, než kdyby měli prostě proti Portu nebo proti Ajaxu bušit, víš, jakoby... Tak. Tohle jim svědčí mnohem víc. Ono. Pogba se ti tam rozběhne, máš tam rychlýho Rashforda, máš tam Martiala, Lukaku se teďka rozestřílel, i když já osobně bych šel bez Lukaka, já bych šel s dvojicí Martial, Rashford do Lukaku. Lukaka by som nezabudal, že i on je velmi rychlý. Taky, ale jo, jako jo, ale ono... Prostě dokáže se rozběhnout. Tak, ale ta práce s míčem jakoby je horší. No on musí být ten poslední, který to kopne. Tak, přesně, souhlas. Ale prostě má tam to zrychlení, vie zrychliť. Čiže nie je taký, že teraz, dokým sa rozbehne, dokým zareaguje a tak. Čiže on musí byť, Lukaku by podľa mňa mal byť prvým tým, ktorý tú loptu prvý dostane, on ju musí sklepnúť a rýchlo nahrať. Souhlas. A potom už len bežať a on posledný. Čiže na začiatku útoku a na konci útoku. Nikde inde nemôže byť. Určite, no. On pokud bude v prechodový fázi, tak to jakoby... Tak sa to celé zbrzí, to proste nejde. Tak. A jako nezapomínal bych na to, že on umí dát tu finální přehrávku. Ukázal to proti Arsenalu, kde dal jakoby 2 luxusní asistence. Určite, hej.
ale takže víš, jakoby říkám to primárně kvůli tomu, že právě někdo může zmínit tyhle dvě přihrávky a on to má v oku, jenom mu to hrozně dlouho trvá všechno. To je ten problém, že on potřebuje hrozně moc času a proti Barceloně ten čas nedostane. Takže on může dát finální přihrávku, ale bude to tím stylem, určitě to nebude tím stylem, že za sekundu to hned uvidí a hned to tam někomu pošle, jak to dělá Pogba nebo Martial. Mm. Každopádně jsem aj zvedavý na súboj Albu s pravým krydelníkom United. A však žádné podle mě křídlo nebude, co bude hrát Diamant. No tak každopádně s tým pravým hráčom, ktorý tam bude, v Diamante hraje pravý útočník alebo tak. Mm-hmm. Pretože Alba je dosť ofenzívny. Což by mohlo být podobná taktika, jako se hrála proti Tottenhamu. No právě. A teďka je otázka v Barceloně, jestli bude hrát v pravo Dembele, teda Semedo, a nebo Sergio Roberto. Já typujem Roberta. Já spíš asi toho Sergio Roberta, protože je defenzivnější. No super, to typujem Roberta. Jo, aha, ok. Nepovedal jsem Semedo, Roberto jsem povedal. Aha, no. Ale na pravo bude Alba, to je jednoznačné. Na levo. No, nalevo. Tak tam je to jasný, tam ani nemají jako koho jiného dát, jo? No. A potom nevím, jestli Umtiti už je zpátky, tím si taky nejsem úplně jistý. Jak se mohl podívat na Barsu, jestli hraje právě Umtiti, protože on hrál Lenglet většinou. Já jsem čítal, že Umtiti se, že no, je zpět, no, ale tak či v tréninku, alebo... Každopádně má 3 týdny ještě stále, čiže. No, tak to stihne, no. A možná už je i teďka. To tady rozkliknu, jestli hrál jenom poslední zápas. Jo, ty vás jsem idiot. Teď on vlastně hrál ten zápas, kde jsem byl, ty vole. No, vidíš. S tím Rajem, ty vole. No, nevadí. No, takže uvidíme, já jsem na to sám zvědavý, každopádně Valverde třeba není nějak extra jako ofenzivní kouč, právě naopak. No. Víš, takže jsem zvědavý, jak ten zápas bude probíhat, jsem na to dost zvědavý, protože Valverde určitě není ten, kdo to totálně otevře. Jako, budu si kopat loptu, kdo bude mať. No. Vím, že jste bude vrátit loptu v Barceloně, že by ona utočila, víš. A... Jo, by to nebylo tímhle stylem, no, že prostě. Jako Barca bude držet míč, ale bude taky opatrný držení míče. No. Také, že to může být nejdůležitější zápas. Je to dost možný, vzhledem k tomu, když se podíváme na herní styl Barcelony momentálně a na situaci United, který prostě budou hrát na protiútoky, nemají co ztratit. Prostě když United vypadne, nikdo jim nic neřekne. Když vypadne Barcelona, bude to určitě zklamání. Tak. Takže tak, no. A jenom jedna věc, co jsem si teďka tady přečet, tak Paul Scholes rezignoval na... To máme úplně dole. Aha, máš to tam, jo. OK. Teď jsem si to totiž tady přečet, takže ty vole, to je blázen. Že máme tu ještě teraz, že v případě výhry bude vlastně zápas Barça United Liverpool Porto proti a potom druhý dvojzápas semifinále je Ajax alebo Juve s Spurs City. Čiže... Takže vlastně teoreticky může být semifinále City Juventus. Ano. A potom Liverpool proti jednomu z dvojce Barca United. Taký je předpoklad. Aha. Nebo Liverpool Porto v drive porazí a Barca United, dajme tomu, že je s otazníkom. Aha. Čiže Liverpool Barca po prípade United, to by bol krásne zápasy. Či už Liverpool Barca, alebo Liverpool United. Jo, to by bol mega krutý, no. Ty vole. Tohle je právě teď, už se začíná lámat Liga mistrů, víš, do takový tý dokonalý fáze, kdy prostě úplně už se těšíš na ty zápasy, nebo já se těším. Každopádně, kdyby jsem to dal, stále může být v finále Juve-Barsa, čo by mě celkom těšilo, lebo vo finále vidět Messiho zrovna. Jo. Lebo keď si vieš, na poslední to bolo v roku, vlastně se stretli vo finále iba raz. Keď hral Ronaldo v Manchestri a Messi v Barse. Že to bolo v roku 2009. Vo finále, nie? Lebo Real Barça finále nikdy nebolo. A v finále Barça United bolo iba v roku 2009. 2011 ešte bolo a to už bol Ronaldo v Reále. Čiže rád by som si pozrel ten duel taký Messi-Ronaldo vo finále. No to je ono, tak to ja mám úplne stejne, taky bych sa na to včera rád podíval. Každopádne fandíme United, ale
už keby nie, tak bol by to pekný zápas. Každopádne, tak ja asi celkově budu přát akoby týmu z Premier League. Každopádne v finále to môže byť ešte Liverpool City. Souhlas, no. Ale jako takhle, asi, no, nevím teďka, asi kdybych si měl vybrat jako finále a beru to tak, že Barca by postoupila přes United, tak bych si asi vybral tu Barcu Juventus možná. Já těž. Asi jo. I když jakoby já bych to přál i City, protože prostě mě hrozně baví fotbal pod Guardiolou, momentálně co hraje City, to je úplně jako nádherný sledovat. Ale asi víc bych ako si přál. Ja sa viem odosobne, keď robím videa a tak, ale že by som povedal, že by som to vyslovene, že by som fandil City, to asi nie. Každopádne, ak by tú Ligu majstrov vyhrali, neprekvapilo by ma to. Mm-hmm. Tak ja asi som v tomto akoby míň takto akoby striktnejší, že nemôžu říct, že, ale ty vole, možná aj trošku akoby jo, akoby City. Že já to mám tak, že prostě když ten fotbal je fakt jako hodně mě baví, třeba Liverpool mě momentálně nebaví, jo. To je prostě, bavili mě minulý rok, ale letos mě jako zápasy Liverpool moc nebaví, ale třeba City mě fakt extrémně baví a on když ten tým hraje fakt jako takhle extrémně dobře, jako třeba teďka City, tak jim pak reálně i jako přeju. Tak já to tak nemám, no. A co tam máme dál? Zidane se vrátil. Zidane se vrátil, video bude zítra, takže tam bych nešel do nějakých větších detailů. A chceš tomu něco říct, nebo jenom tak to zmínit? Protože já o tom budu mluvit zítra prakticky. No, ale mě to šoklo riadně. Opravdě, no, jsem viac čakal, skôr by som vedel navratu Mourinha, jak navratu Zidana. No to já taky, to 100% jako. Čiže osobně šok, po 9 měsících se vrátit, zaujímavé. Neviem, uvidíme. Ja som o tom kecal vlastne v piatkovom predpokladáno o Zidanovi, že sa vráti. Čiže tam som niečo povedal a nemám k tomu čo viacej. Ty to všetko povedal vo videu. Každopádne šok, teším sa na to, som zvedavý, čo s týmom zrobí. Čo bude s Iskom, či bude chytať Courtois, čo s Baleom, ten je asi out, čo s Chamesom, čo s Benzemom, či bude útočník číslo 1 aj ďalšiu sezónu. No je toho strašne veľa, čo sa týka Realu. Čiže som zvedavý, čo bude nasledovať. Čo s Marcelom? Či bude hrať? Pamätáš si, ty s tým v minulom videu, či pred dvoma rozprával, že ak by sa vrátil Zidane, že Marcelo by bol opäť top? Yes. A som o tom presvedčený. Na to som zvedavý, či to tak bude. Proste je tam toho strašne veľa. Je sa na čo tešiť, uvidíme. Určite. Ja sa na to extrémne teším. Kľudne môže prehrať. Teraz neviem. Viem, že hraje Real s Celtou, ale neviem, či to je v sobotu alebo v nedeľu. Podívam sa. No a co si chcel říct? No, každopádne, že kľudne môže Zidane prehrať prvý zápas a vyhodí ho. A vyhodí ho Pérez proste. Nenaplnil očakávania. No ja si nevyhrám. Ligu majstru im už nevyhrá. Tak no. Hrajú v sobotu. Ale tak ešte, malo by to vyjsť ešte pred tým zápasom. No jasné, to vyjde ráno, takže proste normálne to bude pred zápasom. Môže Zidane dneska prehrať, no zase to bude sranda, keď by prehrali a uvidíme. Takže je tam toho veľa proste nasledovania, teším sa na to popravde. Tak je, no, je to mega zajímavý. Ale inak nevíš, kolik sme začínali? Dačo po pol, alebo o pol? Aha, takže jeden třeba hodinu. No nestopol som to dneska vôbec, ale tak tipujem, že bolo asi niečo pol. Aha, okej. Počkaj, však môžem pozrieť. Inak, než... Prečo, 30 si mi poslal, že si ready a som ti posielal odkaz. Čiže dokým si sa pripojil a všetko, tak možno 40 sme začali. Okej. Co tady máme další, tak Van Gaal ukončil kariéru. Spoustu hráčů na Instagramu jsem viděl, že mu děkovalo. Byl to prostě trenér, který měl obrovský vliv na spoustu velkých hráčů. Dokázal jim možná dodat sebevědomí, dokázal jim možná dodat víru. Každopádně určitě trenér, jako který byl důležitý ve fotbale, svoje si odpracoval, měl svoje úspěchy. Možná mu to trošku tu kariéru zkazilo působení v United, kde to bylo jako extrémně nudný. A pro mě asi jako nejhorší trenér United.
Asi jo. Až tak? Asi jo, protože když si vemeš Moese, tak on prostě Moes přišel v nejhorší situaci. Protože Moes prostě přišel v situaci po Fergusonovi. To nikdy nechceš přijít, to je to nejhorší. Ty nemůžeš ani nic změnit, protože ty nemůžeš ani prodat ty hráče, protože oni sezonu předtím prostě vyhráli titul s ním. Ale Fanchal... Čo má u mňa Fanchal oveľa väčšie plus ako Moes, síce Fanchal hral futbal, aký hral, ale aspoň vedel, čo chce hrať. Souhlasím, ale nedalo sa na to dívať. Pro mňa to bolo totálne... Dobre, nedalo sa na to dívať, dobre, beriem. Na konci svojej kariéry v Manchestri a vlastne aj svojej kariéry celkovej vyhral FA Cup. Dobre, je to iba FA Cup, možno niekto povie, ale vyhral FA Cup. Dostal United do Ligy majstrov po nejakej tej dobe a aspoň vedel, čo chce hrať. Proste pod moje som to bolo. Najprv sme hrali tiki-taka, potom sme hrali na 650 centrov proti Fulhamu, potom sme hrali na protiútoky, potom sme hrali bez krídelníkov, s krídelníkmi a proste bol to gudaš totálny. Otras. Van Gaal aspoň vedel, že chce takých a takých hráčov, nechcel nejaké emócie vo futbale, proste segel na tej lavičke, bla bla bla, neviem čo všetko, ale vedel, čo chce hrať. To sa mi na ňom páčilo. Mm-hmm. Že prišiel do United a mal nejaký štýl, ktorý chce presadiť. Dobre, nevyšiel mu, respektíve nevychádzal asi ako chcel, ale aspoň mal nejakú filozofiu, nejaký koncept. Toto chcem hrať a tak. Moje proste bolo z toho tak mimo, že až. Čiže za mňa môj. Čiže za mňa môj. Ale s tímhle absolutně souhlasím, věděl, co chce hrát, měl jasnou myšlenku, ale fotbal je podle mě prostě, nebo ne, je o emocích prostě. To, co třeba včera jsem zažil na té Slavii, kvůli těmhle momentům prostě chceš sledovat fotbal. A stejně to, co udělali United proti Paříži, nebo to, co udělala Barcelona proti Paříži, prostě tyhle obraty a góly a prostě chceš, aby tě to utkání zvedlo ze sraček. Víš, aby si prostě říkal, wow, tak tohle je hustý, to je krutý. A prostě měl si emoce v tom fotbale, protože fotbal je o emocích. Já prostě fotbal sleduju kvůli emocím. Ako, nevravím, že nie, ale popravdě radši budem mať emocie z toho, že vyhrám 1-0, ako pozerať na trapenku pod Moesom. Ale takhle, ono je... Ja reagujem na to, že ty si povedal, že Van Gaal bol najhorší manažer. Podľa mňa nebol. Podľa mňa ním bol Moes. No jasný, tam akoby to... Čiže ale na to reagujem. To, aký už futbal bol a tak, to už je druhá vec, ale čo týka samotného najlepší, najhorší, proste Moes, Van Gaal nie. Za mňa. Mm-hmm. A akoby dá sa s tým určite souhlasiť, s tým, co říkáš. Pro mňa to bolo spíš ten styl hry. Víš, že to bolo fakt ako totálne nekoukatelný. A bylo to i o tý pozici, v jaký tam ten trenér prišiel, jak som říkal. No. Ale takhle, nemôžu říct, že v tomhle bych s sebou nesouhlasil. Víš, akože dává to väčší smysl, že Van Gaal udělal víc práce v United než Moes, s tím souhlasím, co říkáš, ale zároveň beru ohled i na tu pozici, kdy přišel, protože Moes prostě nemohl skoro nic udělat. Víš, vem si, že někdo tam trénuje 27 let a je to prostě jakoby složitý, ale na svých nechtěl zamíhat tady do detailu. Nepověš Vidičovi s Ferdinandom, že by studovali Jagielku. No jasně, jasně, jo. Tam bylo prostě spoustu věcí úplně mimo, no, ale asi už bych do toho nějak nezabíhal. Každopádne Fanchalov prínos pre futbal je obrovský. S Ajaxom vyhral Ligu majstrov, to je neskutočné niečo. A bolo tam kopec mladých hráčov. Myslím si, že on vyhral Ligu majstrov úplne s najmladším tímom. Mm-hmm. Teraz neviem, či to je pravda, ale každopádne mám tú zostavu a proste hráči ako, a vyhrali v roku 1900, teraz neviem, či 4 alebo 5. Každopádne je to jedno 4 alebo 5 a proste mal tú hráčov ako Van der Sar, Danny Blind, Rijkaard, De Boer, Seedorf, Dafitz, Littmanen, Overmars, Kluivert, no proste fantastickí hráči a to všetko pod Van Gaalom. Čiže z tohto pohľadu Van Gaal dal futbalu dosť veľa. Ohromne moc. A stejne tak to, co udial i pro mladíky v Barcelone. Ešte schválne teraz, akurát som dal ešte, napísal Van Gaal a neskočil mi článok, že akože najlepšie jedenáctka z hráčov, ktorým doprial debut Van Gaal. Tak som zvedavý, hej. Mm-hmm. Valdés, Melkiot, Puyol, Bačtuber, Alaba, Seedorf, Xavi, Edgar Dafitz, Andres Iniesta, Patrick Kluivert, Marcus Rashford. To je hráčov. Mm-hmm. No, to sú obrovské mená.
to sú všetko obrovské mená, čiže Van Gaalov prínos pre futbal bol určite väčší ako Van Gaalov prínos pre Manchester United. OK, tady sa zhodneme, že sa zhodneme. To som rád. Nie, tak jeho dosť ho to pošpinilo, hlavne to účinkovanie v Manchestri, ale čo týka svojej tejto kariéry s Holandskom tretie miesto, proste Španielom dal 5 v skupine. Na to obrovský, to je ako Van Gaalova kariéra je akoby úžasná. A i to na startovaní Bayernu. No, potom tiež bol trochu tam zadubený, tiež tam mal nejaké excesy a tak, ale... Miel, ale prebíral Bayern akoby ve špatnej situácii. No. A prostě dokázal na něj potom to navázat. To se trochu pošpinilo iba tým působením v United, tým, jak tam vystupoval, tým, jak to bolo všetko na očiach, v médiách a tak. Mm-hmm. Lebo prostě Manchester je stále na očiach, to prostě ma nikto nepresvedčí, že keď niekto trénuje Manchester, tak je viac na očiach, ale každopádne prínos pre futbal skvelý. Souhlas, no obrovský. Za kariéru. Další point tady máme teda Sancho, že bude hrát další sezonu v Dortmundu, řekl to sportovní ředitel. Jako zase takové to vyjádření, že OK, tak řekneme, že tady bude hrát, já to absolutně tomu nedávám žádnou váhu. Ale bude. Možná, nejsem o tom přesvědčený, ale možná, jo, možná já ne. Já si myslím, že ano. Uvidíme, co se stane prostě v létě. Víš, ono, když někdo přijde s nějakou šílenou nabídkou, tak proč by... No tak je pravda, že Dembele byl v Dortmundě iba jeden rok, ani to by jsou nepovedal. Tak, no. Takhle, pokud to máme brát, jestli by měl, tak ano, měl by zůstat v Dortmundu. Ale jestli zůstane, tím si jistý ani nejsem. No, já bych ho do United bral na pravé krídlo. Čak já taky. Kdo by nebral Sancha? No. Každý. Víš, vem si prostě i do Juventusu na pravé křídlo. Úplně topka. Nevím si představit Sancha Angličana v Juventuse. Proč ne? Nevím, nepasuje tam. Však jakoby on, Douglas, v útoku Ronaldo a jakoby za mě to křídla 4-3-3 vlevo Douglas, vpravo Sancho, topka. Myslíš, že by ho talianská liga zaujímala? Nemyslím si, jenom Juventus mě teďka napad, protože nevím. Nenapadne každý anglický klub, ale prostě Juventus mě napadne vůbec. Tak jako každý anglický ne, že si ty by třeba nehrál, že jo? Tak odišel s Tamaň, aby hral. A keď vracal bys tam teraz trochu jiné situaci, povedme si. To je jedno, prostě máš tam Sterlinga se Sanem, nehrál by prostě v City. Nebyl by první volba, byl by až za ním. První by nebyl určitě. V Manchesteru by byl jasná pravá volba. Arsenal se nemusíme bavit. Tottenham se nemusíme bavit. Liverpool má Salaha napravo. Ale Salah je v zaradě v útoku, teoreticky. Tak já si spíš myslím, že kdyby přišel Sancho, tak se Salah přesune do útoku a hrál by i tam. Tak, asi tak. A co se týče Chelsea, tak tam taky jednoznačně, že jo? No, tak tam napravo jednoznačně. Čiže v Anglicku okrem City, ale možná by City dostal pěkné minuty. No, ne, takhle, určitě by hrál, ale měl by pozici třetího křídla. To znamená, on by hrál ranec zápasu, jasně, no, že by hrál, ale to nejdůležitější by hrál. Keď si vezmeš jako United v Arsenále, prostě to máš jistotu základu, tam prostě kde má skoro k toho hrozit. No, právě. Ještě je v Reále. No, tak taky, tak no. To by ho hrozil v Reále, víš. No, nevím, Bale. Ten by ho ohrozil, no. By spolu, kdyby náhodou se zranil, tak by mohli hrát PlayStation. Kdyby byl 1. apríl, by som si povedal, že si robí srandu za mě. Ale ne, to byl samozřejmě joke, jako Bale. Může ohrozit tak. To vážně, já jsem myslel, že ne. No, jakoby minule co jsem četl nějaké komentáře, tak tam někdo psal, že ty, ne, to bylo v mém rozebránu, to bylo pod komentářema, tam bylo, že no, Ronaldo takhle zničil Atletico a Velko říká, že Juventus je lepší bez Ronalda. Takže, no, protože jsi to řekl ze srandy jakoby v tom, že jo, v minulém rozkecánu. No, co jsem povedal, že Juventus je lepší bez... Bez Ronalda. No? No. A takže tady právě, když už cokoliv řekneš, tak musíš to uvést na pravou míru, že to fakt vtip, protože pak... Aha, že on si myslel, že to jsem povedal vážně, hej? No, jasné. Jo, no, a však já si za tím stojím. Jsi retard, tvoje pokračí dál. Pique, můžeme vyhrát treble.
Ne. Jo. Ne. Jo. Vidíš, to ale... je zase to, že ty prostě fandíš Realu a nie Barse. Už nám to prezrať prostě. Ty si prostě Madrista. No. A vidí, já jsem Madrista, no. A na Instagramu, jak jsem dával tu fotku s tím, ne? V dresu Barcelony. Tak tam mi zase lidi psali, že faním Barceloně. Hej, mně přijde, že vždycky pokaždé faním někomu jinému. A teďka, komu jsem to fanil v tom rozebránu? Myslím, že Juventusu jsem fanil rozebránu. Nebo no, lebo tam je Ronaldo. A Ronaldo hrál někdy za Real. No právě, no. Takže... Ne, podle mě treble můžu vyhrať. Liga je jistá, podle mě rozhodnutá. Copa Italia, Copa del Rey. Tam jsou vo finále, nevím teraz s kým narýchlo. Je to jedno, Real je von. Hmm. A Ligu majstrov, proč by nemohli vyhrať? Takhle, můžou, ale nemyslím si, že se to stane. Prostě mě momentální Barca nepřesvědčuje natolik, že by byli tak kvalitní, aby mohli vyhrát primárně tu Ligu mistrů. Zhodněme se, že double už mají. To se zhodněme. Jo, ale prostě já jim na tu Ligu mistrů nevěřím. Já jim věřím, že se můžou dostat do finále, ale nevěřím jim, že zvládnou všechny ty tři klíčový zápasy, nebo dva dvojzápasy, jedno finále. Když se dostanou do finále, tak mají tam potom vlastně dost pravděpodobně, dajme tomu Juventus, City alebo Spurs. No. Tak Juventus a City, to je dost silný, super. Ale, no, každopádně, právě, ale každopádně dostali by se už cez United a cez Liverpool pravděpodobně, čiže už aj tak by prešli dost ťažkou cestu, čiže no, no, právě je o tom tu jeden zápas. Že víš, že tři prostě top týmy by museli sundat. Já věřím, že můžu to sundat jednoho až dva, ale že by sundali tři, prostě nemyslím si to, nemyslím si, že by si něco... Víš, prostě, jasně, Messi, mají tam Messiho, Messi, ale... Messi. Já vím, je tam prostě Messi. A to je jediný, co říkám, ty vole, prostě... Ten Messi prostě ti to dokáže rozhodnout, ale ten zbytek toho týmu je hrozně závislý. Víš, kdyby aspoň Suárez dával víc gólů v těch klíčových zápasech, teďka myslím, on jich dává dost, ale ne v těch klíčových zápasech. Suárez skoro nedává góly v Lize mistrů ve vyřazovací části. No, to je pravda. A prostě to je první důležitý point. Druhý point, Coutinho, úplně mimo. Ten prostě hraje hrozně. Dobře, Dembele hraje dobře, ale potom máš střed zálohy, kde prostě o Rakitičovi nejsem přesvědčený. A nemáš tam nikoho, dobře, Artur je fantastický, ale prostě není to hráč, který bude dávat góly. On snad ani žádný nedal, pokud se nepletu. Ale nebo možná se podívám, no prostě dal jich úplný minimum, pokud nějaký vůbec dal. A jde mi o to, že tam kromě Messiho prostě nemá kdo dávat góly. A já nevěřím, že sám Messi bude stačit proti třem top týmům. Nevěřím tomu, jakoby. Věřím, že se můžu dostat až do toho finále, ale že by i to finále ještě potom zvládli. Kdo ti napíká takový Juventus gol? Tam ti taž těží Ronaldo. Tam těž nemáš nějakého hráče, který ti dá gol. Souhlas, ale je trošku rozdíl, jakým stylem dává goly Ronaldo, jakým stylem dává goly Messi. Protože Ronaldovi tam máš spoustu hráčů, který ti to připraví a hrajou většinou po centrovaných míčích. Já si nepamatuju skoro, kdy dal Ronaldo gola nohou naposled. No tak to je pravda, že Ronaldo má tu výškovou prevahu proti Messi. Právě, a o tom jde, víš, když to nejde. Ale každopádně pro mě oba týmy jsou postavené na jednom a na druhom. Myslím si, že Barcelona je mnohem víc závislá na Messi, než Juventus a Ronaldovi. Keby se Juventusu zranil Ronaldo, tak pro mě jsou v prdeli. Kámo, tam by nikdo nedal gol. To Dybala. A jo, ale tak vem si, že jak se dostali do těch posledních finále? Tam taky dávali góly jiní hráči. Ale mali Higuaína aspoň. Ale Higuaín ti ve vyřazovací části nedá nic, však on velký zápas je. Ale tak mali tam takoho, prostě mali tam Teveza s Moratom. No. A Pogbu. No, je pravda, že tam jako nějaký jako takhle hráči jako měli, no, ale... To by tam bylo, ne, podle mě... Ale oni zase to můžou postavit na jiných hráčích, můžou to postavit na tom, že prostě na křídlo dáš Bernardeskyho s Douglasem, a v útoku budeš mít Mandžukiče a pod ním Dybalu. A postavíš to tímhle stylem, že prostě budeš se primárně snažit to tlačit přes křídla a centrovaný míče prostě na Mandžukiče. A myslíš, že jako s hlavním útočníkom Mandžukičom a křídla Bernardesky, Douglas, Costa by porazili City? Podle mě ne. Neříkám, že jo, ale na protiútoky? Ne. Takhle, nebyli by určitě favorit.
ale věřil bych jim víc než Barceloně bez Messiho, kde tam prostě nemají... Hlavně ten střed pole, keď si pozrieme, jaký má City, jaký má Juventus, no, jasně, tak tam je totálna prostě dominancia, podle mě City. Čiže já v případnom zápase Juventus-City favorizujem City, ale viem, že je tam Ronaldo proste to v Juventuse, že to môže byť ten faktor. Mm. Ale bavíme sa, že keby tam Ronaldo nebol, no, tak jasný, no, jasný. V finále. Neverím tomu. Souhlasno. Takhle, ja bych trošku to rozdiel práve na to, že u Barcelony je problém, že Messi ty góly jak vytváří, tak i dává. No. Ale Ronaldo ty góly jako reálne nevytváří, on jenom dává. Což je... A dává je samozřejmě jako v těch důležitějších zápasech, je lepší v těch klíčových zápasech a tak, ale prostě Barcelona je na tom, myslím, tak extrémně závislá, že oni pak mají problém si vůbec něco vytvořit, pokud on nehraje. A právě proto je to pro mě jako takový, že když, neříkám, že nebude hrát Messi, ale když na Messiho dáš osobku, prostě ne jednoho, ale dva hráče, troch, čtyroch. No, možná i takto, ale víš, takový, že co s ním budou chodit pořád, tak podle mě je to hratelný ta Barcelona a tak, myslím si. Já, jak jsem je viděl naživo, jakoby jo, dali ty tři góly, ale že by nějak extra hráli, to si nemyslím, víš, že to bylo furt, jakoby, tyjo, tak to si to přihraje Messimu a Messi najednou něco vymyslí. Ale nebylo to vůbec, víš, že by tě Suárez, Coutinho nebo někdo jiný vzali na sebe tu zodpovědnost. Takže tak. Ale vyhrát samozřejmě můžou. Co tu máme ďalej? Bernardo Silva zmluva do 2025 v City. Zaslouženě. No, absolutně správný krok. Tam asi není nějak moc co úplně rozebírat. Letos šel hodně nahoru. Souhlasím s tím, že dostal novou smlouvu, dlouhodobou smlouvu. Z pohledu City úplně dokonalý. Z pohledu Bernarda taky. Amen. Declan Rice v nominaci Anglie a co je podstatný, tak on už ale reprezentoval Irsko a nejenom v mládeži, ale zároveň i v seniorské reprezentaci. Už za ní odehrál dva přáteláky, ale právě vzhledem k tomu, že to byly přáteláky a nebyly to oficiální zápasy, tak mohl ještě změnit a požádal vlastně o přestup do anglické repre. Jenom takový insight. Point, aby pak právě tady nebyl zmatek s tím, že už hrál za irskou repre a tak. Takže vzhledem k tomu, že to byly přáteláky, tak mohl. Kdyby to byl kvalifikační zápas, tak už by nemohl změnit nic. Mm. Takže... Skvělá posila v úvodzovkách pro Anglicko. Obrovská, obrovská. A vem si, že uprostřed zálohy může být on a Wings. No. Víš, dva mladí kluci, který půjdou podle mě extrémně nahoru a pro Anglii absolutně dokonalý, nebudou tam muset spát Hendersona. A za mě ideál úplně. Fakt jakoby pro Anglii absolutně skvělý. A možná by se stačilo, kdyby malo Anglicko iba jedného z nich dvoch. Souhlas, ale myslím si, že oni dva zrovna můžou hrát spolu. Protože... Můžou hrát spolu, ale víš, jako, lebo nikdo tam není, ale keby mali nějaké poriadné CM-ko Anglicko, tak klidně stačilo by iba úplně jedného. Jako jo, ale za mě třeba Wings je lepší zase v práci s míčem, má nižší těžiště, takže je takový šikovnější směrem dopředu, zatímco Declan Rice je taky dobrý s míčem na noze, ale je větší a je no, lepší. Je defenzivnější. No, no ale zase nemůžeme povedat, že by byl Wings například taky druhý Wilshere, víš, typovo. To ne. Taký hráč chýba Anglicku. Souhlasím. No, to je ta klasická osmička nějaká, taká směrem dopredu a i dozadu. Ale je to právě tak, že Wings byl vždycky osmička. On šesku začal hrát až letos. Až teraz. Hraje tam nejlepší, no. No, hraje tam skvěle, právě hraje tam jako extrémně dobře, no. Čiže nějaká osmička, keby byla pro Anglicko, bylo by to ještě lepší, každopádně Declan s Wingsom zní lepší jako Dier s Andersonem. No, to je ono. To 100%, jo. Další pointa máme. Chelsea zamietli odvolanie. To je vlastně to, že jsme se bavili, že ještě se idú odvolávať, v minulom rozobráno jsme se to o tom bavili, že se idú odvolávať, že to vlastně ještě nejdeme riešiť. Skončili jsme rozobráno, jak to máme rozkecáno, a hneď vyskočilo, že Chelsea vlastně odvolanie zamietli.
Čo je ale podstatné, že sa ešte raz môžu odvolať. Čiže ešte asi stále je to bezpredmetné, keďže ešte raz sa môžu odvolať. Co? Asi jo, myslím, ale si, proste, že... už im to raz zamietli, no ale ešte je tam možnosť, že sa môžu športové arbitráže ešte raz odvolať, či uspejú, je otázne. Každopádne, keď neúspejú, tak to bude masaker. A to sme už vraveli asi trikrát. No to je ono. A to bude i dosť dôležitý i pro Real. No to bude. Co stíča Hazarda. No, to som vedavý, ako sa k tomu postaví Hazard. Lebo on odísť bude môcť. Keď nebude. Nebude. Oni ho nepustí prostě. Tam nebudou s ním diskutovat, podle mě. A půjde na rok zadarmo? Tak mnohem lepší. Tak ty vem si, co by Chelsea dělal bez Hazarda. Absolutně nulová šance, že by skončili v lize mistrů. Absolutně nulová. Chelsea bez Hazarda, že by skončila v top 4. Bez šance, totálně bez šance. Ale půjde jim zadarmo. Půjde jim zadarmo, ale podle mě jim to za to stojí. A potom je otázka, jestli by ho vůbec Real chtěl potom o ten další rok. Protože oni někoho budou muset koupit už v létě. A ona se tím totálně změní situace, takže Chelsea může kalkulovat i s tím, že on ho Real už potom třeba nebude chtít, protože oni koupí jiný prostě třeba křídlo. Víš? Kámo, jaký by som bol Hazard a keby ma nepustili do Realu, jaký by som chcel, s tým, že bude moc odísť zadarmo a oni mi budú ponúkať zmluvu, tak by som odišiel tak či tak. Hoci kde, zadarmo, hoci kde by som šiel. Aha. Proste, jo, dáva jeden smysl. Klub by si keď našiel, proste neverím tomu, že niekto by nepodpísal 29-ročného Hazarda. Ty vole, šiel by som do United. Alebo... Úplne všichni by ho chteli, úplne všichni, ako no, jasne. Čiže klub by si našiel určite. Keby sa k nemu zachovali tak, že proste by nedovolili mu tam hrať, možno by aj nehral, kto vie, aká by bola situácia, a keby tam boli tie rozbroje, možno by to vyústilo do niečoho takého, že by aj nehral. Mhm. Vieš, ako keď De Gea špekuloval so zmluvou, De Gea nehral 3 zápasy. Aha. Čiže možno by aj nehral. Že nepustili by ho, ani by nehral. Lebo začal by štrajkovať, že prečo ste ma nepustili, bla, bla, bla. No jasný, jasný. A otázka je, jestli Hazard je tenhle typ hráče. No to je otázka, no ale keď do toho Reálu by chcel ísť, tak... Zvlášť, když se tam vrátil Zidane. To je... On přece řekl, že půjde do Reálu, nebo že chtěl jít do Reálu, když tam byl ještě Zidane. Pak Zidane, ale to řekl v momentě, kdy Zidane už nebyl trenér Reálu. Zdravím, no, je to dost zajímavá situace, která může vzniknout. Klidně to může dopadnout takým dost scénárom, jako jsem já trochu načrtol. Vieš, že prostě Hazarda nepustí, dovadí se a ještě ani hrát nebude. A jo, že to bude úplný fail, no. A to může být. No, uvidíme, no. Máš tam ještě další point se Scholesem? Scholes remizoval. Rezignoval na pozici manažera Oldhamu po 31 dňoch. Dokonce to údajně bylo cez SMS-ku. Ještě pojď tu přímo řeč. Ty vole, no. je to po česky, kámo. No, tak pojď. Byl jsem teď několik týdnů v Dubaji, když mi ve středu přišla SMS a jeho rezignací s tím, že oni nechce dál diskutovat, překvapilo mě to. Pol měl ode mě ujištění, že i přes nepovedené výsledky mu nadále důvěřujeme. Počítali jsme s tím, že přebuduje mužstvo pro příští sezónu. Řekl Lemzagam. Aha, Lemzagam je majitel toho klubu, jenom pro upřesnění. Tak. No. On tam mal, myslím, nějakou bilanciu 1 výhra, 4 remízy, 3 prehry, alebo nějak... Ale já se podívám, já vůbec nevím. Já nevím, že tam šel, od té doby jsem vůbec nesledoval. Nějakou takovou mal bilanciu 1 výhra, 4 remízy a 4 prehry, ale no nějak tak. Jsou teda 14. ve 4. lize. Prvý zápas vyhrál, potom mal remízy aj prehru. No, ono trošku je složitější tady najít jejich výsledky, ale... No, každopádně, co je podstatný, tak nevydržel tam lehce přes měsíc. A... On údajně skončil kvůli tomu majitelovi, já jsem čítal. Lebo on sám rezignoval. No, jasně, já vím, že sám rezignoval. No, ale nedává to potom smysl to, co řekl ten majitel, víš? Na základě, já jsem někde čítal, že to údajně bylo kvůli tomu, že ako ten klub funguje a s tím majitelem.
Neviem, či to je pravda. Prečítam, ja som to čítal iba na Devil Page. Aha, aha, jasné. Ja vôbec, ja som to četl teďka akorát, jak to, jak si mi to posíla. Každopádne, pán Mourinho sa asi smeje na tom, dobre. No jasný, jasný, no. Ale mě to třeba u Scholse vůbec nepřekvapuje, protože on jako, jako expert mě třeba vůbec neseděl. Mně přišlo, že on nikdy jako nic pořádného neřekl, že furt jenom všechny kritizoval a furt jenom by někoho kupoval. Víš, to byly takové to, no tak to nefunguje, tak koupíme Eriksena a to nefunguje, tak koupíme tady Pogbu a tak koupíme tady Krose a víš, a furt jakoby někoho kupoval, ale reálně nikdy nic jako kloudného. Mně přišlo, mě třeba on hrozně vytáčel jako expert, jako jeden z mála těch expertů. Mě, víš, že on konkrétně, třeba dobře je to legenda United za to, jak hrál, prostě obrovský respekt, ale za to, jakým stylem vlastně fungoval v tom studiu, tak pro mě jakoby nejhorší expert prostě ze všech, co tam chodí. Jaký má jakoby na tebe, nebo když víš, když odhlédneš úplně od toho, že byl skvělý fotbalista, prostě fakt jako úžasný, jeden z nejlepších středních záložníků, který tady kdy hráli, ale víš, když se podíváš jenom na ty jeho názory, který dával ve studiu, tak jaký on měl na tebe třeba, nebo jak na tebe působil? Že je ještě jeden horší. Že kdo? Roy Keane. No dobře, ale tak Roy Keane ani nepočítám, ten tam ani nechodí do těch studií, víš, ten občas něco pláčí. Ale to se vyjadrovalo okolo toho všetkého, víš. A jo, no jasně, no jo. Mám každopádně Scholesa. Scholl rezignoval po 31 dňoch z funkcie manažera Oldhamu z dôvodu nezhod s majiteľom klubu, ktorý mal mať iné predstavy o fungovaní týmu ako samotný Scholes. Počet zápasov pod Scholesom. 7 zápasov, 1 výhra, 3 remízy, 3 prehry. Každopádne to by trochu nesedelo s tým, čo povedal majiteľ klubu. No to by vôbec nesedelo. No? Že mali akože podporu jeho, no a Scholes rezignoval na základe toho, že mal nezhody. Tak kto vie, no ako to tam fungovalo. Možno si ešte budeme musieť nejaký deň počkať na nejaké vyjadrenie alebo na niečo. Mm-hmm. Lebo jedna je, čo povie majiteľ, jedna je, čo povie manažer. Možno Scholes povie, že to tam chcel riadiť ten majiteľ. Kto vie, aká je pravda. Mm-hmm. Každopádne nemyslím si, že by skončil len tak. No to ako určite to není ako jen. Vieš, ako aj keď mal bilanciu 1-3-3, čo nie je nič moc, ale nemyslím si, že skončí by len tak, že proste prehral som, tak idem preč. Podľa mňa tam skôr verím verzii, že proste niečo tam muselo byť, lebo že by manažer sa len tak zdal na základe výsledkov svojho týmu, klubu, neverím tomu, zvlášť ak je Scholes úplný nováčik, čo sa týka manažovania a odohral iba 7 zápasov. Čiže podľa mňa verzia s tým, že niečo v tom klube bolo zlé, je dosť reálna. Mm-hmm. Či myslíš, že nie? Je to jedna z variant, je to možný. Druhá varianta, nebo pohled na to... Tak jako on pohled na to může být, že on se poprvé dostal do reality, co se týče manažerování nějakého týmu a právě jenom navazu na to, co on říkal, jakým způsobem vystupoval v tom studiu. Víš, to všechno vypadalo, že pozice manažera je hrozně jednoduchá a že prostě on by všechno udělal nejlíp. A možná se dostalo, víš, do té reality, že ono to jako není úplně prdel. Víš, to jsou takové ty věci, co já vždycky říkám, že pozice manažera je nejtěžší pro mě osobně, nejtěžší práce na světě, co se týče psychiky a tak. Asi určitě se najdou nějaký těžší práce, prostě jo, nevím, nedělal jsem každou práci na světě, ale pro mě pozice, nebo práce manažera je tak komplexní, tak neuvěřitelně složitá, že to ani zdaleka není jenom o tom, co vidíme na těch zápasech a on se možná jenom dostal do té reality a uvědomil si, tyjo, hele, ono to sezení na Sky bude možná jednodušší. To taky může být jako varianta. A neříkám, že to je varianta, jenom... Já tomu neverím popravdě, ale varianta to samozřejmě je, ale já by som tomu nedával váhu. Mm-hmm. No, tomu, že Paul Scholes je člověk, který by se tak ľahko vzdal. Co se týče toho, co předváděl na hřišti, taky tomu nevěřím. Ale jak říkám, já mně se... na ní hodně poupravil názor potom po těch studiích, no, takže... Možná ještě něco najdeme, je to poměrně informace zo včera, tak, no. Čiže možno nějaké vyjadrenie se ještě urobí a tak, možno se tam to vysvětlí, že to vlastně bylo, ale nemyslím si, že Scholes rezignoval z pozície na základě toho, že zo 7 zápasov 3 prehral. Neverím tomu. Mm-hmm.
A to nemusí být ohledně toho, že jako prohrál, ale ohledně toho, jak, jakým způsobem, nebo co vlastně znamená být manažer. Víš, že to není, že přijdeš na zápas a tam víš, na, vybereš sestavu. Víš, že tam to je mnohem komplexnější a ty prakticky jako nemáš, pokud to děláš jako pořádně, tak nemáš prakticky žádný volný čas, protože furt přemýšlíš o tom, co zlepšit, furt studuješ soupeře, furt řešíš s trenérama, co by se mohlo udělat líp, co by se mohlo vymyslet na další zápas, jak bys to dalo inovovat a furt přemýšlíš, to by se nikdy nevypne hlava, což je jako extrémně náročný a já obrovským způsobem jako obdivuju kohokoliv, kdo dělá tuhle práci, protože je to prostě extrém. A víš, jako nevím, spekulujeme tady teďka už, no, takže asi bych si spíš počkal na to, co se dozvíme v dalších dnech. Asi tak. Teď už tam máme otázky, viď? Jo. Jdeš ty? No, můžem. Éder Militão do Realu? To je jako otázka? Ne, Éder Militão včera prestúpil do Realu oficiálně. No já vím, ale jakože... Ako to bylo také, že jakože názor na to, že se tam přišel, alebo také něco. Jo, jo. Hele, nevím, neviděl jsem ho prostě hrát nějak často. Stoper, respektive aj pravý back. No, a tak primárně by to mal být stoper. Pozici vím, jako dává mi to smysl, Ramos prostě stárne, je to postupná náhrada za Ramose. Jako ten nákup mi dává smysl, prostě Vallejo je často zraněný. Nacho je skvělý náhradník, ale není to hráč do základu. Takže absolutně mi ten přestup dává smysl. Zároveň to vidím i z pohledu toho, že přišel on jako stoper, to znamená Nacho bude moc zaskakovat i na pravém beku, protože za Carvajala tam není prostě žádný backup. Máš tam Modrýho Zolu. Pravda? Tak v tom případě to bude míň minut pro Nacha. Alebo Vallejo půjde proč? No ten půjde tak jako tak. Ale spíš to beru tak, že budou 4 stopeři. Varan, Ramos, Nacho a ten Militao. S tím, že Nacho se přesune do pozici 4. stopera, který může zahrát vpravo i vlevo. Ale vzhledem k tomu, že na pravém beku už je Odriozola jako náhradník a vlevo tam je Reguilón plus ještě na hostování Lucas Hernández. Teda Teo Hernández, sorry. Lucas je v Atletiku. A ještě Hakimi na hostování. Plus ještě Hakimi vlastně, který taky může hrát vpravo i vlevo. Takže tam ty krajní beky mají pořešený luxusně. A myslím si, že Nacho nikdy nedělal problémy. Je v Reálu prakticky celý, no ne, jo, je celý svůj život v Reálu. A on bude i z pozicí 4. stopera absolutně spokojený a pro Reál ideální situace. Co týká toho samotného hráča, nevím, já jsem ho neviděl. Nevím, stál 50 mega, Sporta, Portugalská liga. Může to výjsť, nemusí to výjsť, asi tak. Souhlas, no. A je to Brazilčan, čiže to je samo o sebe. Áno. Ja tak ja tým Brazilčanom veľmi neverím, vieš, čiže... No, viem, znam. Napríklad dneska som nahrával video, ktoré by malo vysť pondelok, neviem, či to stihneme. A vieš, to sú tí talenti z FIFA 2009. Aha. Kámo, koľko tam je Brazilčanov, to by si neveril. Ja som zvedavý, no. Prostě. To mě baví, tyto Fifi a tak, to je dobré, je to sranda. Tam jsou strašní borci z Brazílie. Jo, hej, a i minule, víš, co jsi tam dával z tý, to byla 0-7, myslím, ne Fifka. No, ale tam ještě, víš, ta 0-7 byla ještě taká, že tam bylo veľa takých neznámých a tak. Toto už je také robené, že je tam pár takých hráčů neznámých, že nechápeš, kde jich vyťahli, aha. Ale už mi to príde také reálnější pro ty sedmičky, víš, už tam například můžem povedať, je tam Nasri. Vieš, už takí tí futbalisti, ktorí asi to podľa niečoho možno už aj robili. Lebo na tej FIFA 7 mi to prišlo také, že dáme mu to hociak, vieš, proste borcovi zo 4. ligy dáme potenciál 98 a... No jasný. Ale tá FIFA 9 už ma viacej bavila, tam to už je také zaujímavejšie. Aha, okej. Tak sa teším. Miel by Giroud dostať přednost pred Higuaínem? Ty vole, tak má formu, jak hrom ten Giroud. No, jako jo. Teraz dal 3 góly dal. Gajn toľko gólov nedal, no. No, čo to ja viem. Ale stejne... Si zaslúžil viacej minút, ale proste Sarri tam dá Higuaína týmto hasom. Tak. Ale stejne si myslím, že dlouhodobě ani... A ja osobně bych tam ani Žiruda nedával, nebo jako ne, že nedával vůbec, ale primárně bych tam dával Higuaína kvůli tomu, že oni mají teďka půl roku na to, nebo... Od ledna mají půl roku na to, aby zjistili, jestli Higuaín může být číslo 1 příští sezónu nebo ne. Oh.
A to je podle mě úplně klíčový, jo, takže... No hej, ale víš, na druhé straně, když jim zakážu prestupy, tak... Tak co? Tak to bude muset být jeden z dvojice Higuain Žirut. No, to je pravda. A takhle, tak, abych to ještě upřesnil, za mě Žirut dlouhodobě jednička stejně nikdy nebude. A navíc už je docela jakoby starý. No, a to Higuain je mladík, srnka. No, no ne, ty vole, jako není mladík, ale tak je mladší než Žirut, že jo? Hej, já nevím, kolik má přesně Žirut. No, určitě je mladší než Žirut. 100% bude mladší než Žirut, jakoby. Já se podívám schválně. Žirut má 32. No, Higuain 31. 31. No, no je, 31. Prostě, je tam. Je to celá generace a rozdíl. No, jednoznačně. Higuain, ten má ještě spoustu let před sebou a Žirut už končí. No, končí. Ale ne. Ale ne, prostě spíš, jakoby, věřím zkrátka víc Higuainovi než Žirutovi z dlouhodobého hlediska. Já hlavně kvůli tomu, že tam je Sarri. To je taky dost důležitý point, no. Myslíte si, že mají anglické kluby na to vyhrať asi Ligu majstrů, předpokládám? Mm-hmm, to už jsme řešili. Mají. Mají. Má FC Barcelona dost silný tým na to, aby zvládla konec Messiho a udržela si stejnou úroveň? Tak v prvom rade najprv Messi musí skončit. Důležitý. Ale víš, jako, ťažko víš, Messi neskončí tento rok s futbalom. No to doufám, že ne. Vieš, keď skončí, dajme tomu, o 3, o 4 roky, kto vie, aká tam bude situácia v tej Barcelone? Možno tam, možno Messi ho vytlačí nejaký 18-ročný borec z zostavy. No. Vieš, ako ťažko predpovedať, že čo bude o 4 roky, každopádne. Volás. Keď ten Messi ho, keď Messi odíde proste nahradiť takého hráča, to, to sa nedá, vieš. To vidíme na Reále teraz. Oni ho vlastne nenahradili nikým. Ale prostě, mm-hmm. keby na miesto Messiho kúpili iného pravého krídelníka, neviem, povedz pravého krídelníka nejakého dobrého. Neviem, ten Sancho mne napadá, no. No, aj keby kúpili Sancho, tak prostě by Messi ho nedokázal nahradiť. Mm-hmm. No, jasne. No. Asi tam asi není moc o čem třeba. Každopádne Messi ešte nekončí, čiže... Tak, Messi má ešte spoustu let pred sebou, takže tak, vôbec bych neřešil, jestli končí nebo ne. A uvidíme neskôr. Mm-hmm. Ako to zvládne Barcelona. Jo, ale myslím si, ať už bude situace jakákoliv, tak to pocítí jednoznačně. No jasné, lebo aj keď Messi už na konci svojej kariéry možno nebude mať také výkony, aké mal, každopádne je to veľká osobnosť, čiže... Mm-hmm. Obrovská, obrovská. Čiže nejak sa to prejaví určite. V kabíne, na ihrisku. Uvidíme. Mm-hmm. Další otázku bych vynechal, protože to zase Zidane. A potom názor na Hapala... pri našej repre a tvoj tip na kvalifikáciu na Euro. Nejnovší... To je otázka na mňa, iba to som tomu nedal. No, však ja ti to čtu, ja ti to prečítam. Aj, no, prečítaš mi slovenskú otázku s tvojou slovenčinou? Áno. Že by som ju pochopil, no, to si radšej prečítam sám. Najnovšej nominácia ma dosť prekvapila, Matieš. Ale však nemeň hlas, keď to čítaš, a to číta jak po česky. Keďže tam sú mená ako Šafránko, hostuje v Dundee 9 gólov. To som si ja napísal. Aha, že by no, som tak, sa nepomýlil. Aha, no tak povídej. Co myslíš na Hapala pri našej repre? Že bral najlepšie, čo má asi. Odišiel Škrteľ, odišiel Hubočan, odišiel Nemec. Útočníka nemáme žiadného. Šafránko hraje v Dundee, hostuje tam z dánskej ligy, myslím. Má, ako Lukáš hovoril, 9 gólov. V Dundee, no, nie je to nieč, nie je to proste top, ale proste my útočníka absolútne nemáme žiadného. Zreľak je zranený z Norimberku. Potom tam máme Chriena, ktorý je kmeňový hráč Benfiky. Hosťuje v Santa Clare, hraje, dajme tomu, že pravidelne portugalskú ligu, čo je na Slováka celkom fajn. Čiže nič na to nemám čo povedať. Mihalík, pravý krídelník, Weiss skončil v reprezentácii, lebo je to Weiss. Čiže v pohode, krídlo dobré, ten Sipľak... A Stoch tam pořád je v repre? Nie, že porad, on vlastne, keď skončil Kozak, bývalý manažer, vyhodil Stocha. Aha. Teraz prišiel Hapal, ten Stochovi dal opäť šancu. Uh-huh. A Weiss v prvom zápase, či v druhom sa urazil a skončil zase on. Jo, toho Weisse viem, to som zachytil, ale jenom no, ale toho Stocha. Hapal vlastne dal na novú šancu Stochovi, ktorého
Kozák, bývalý manažer, vyhodil z Repre. Aha, OK. Čiže z toho už je tam opäť. Každopádne Mihalík, šikovný mladý krídelník, v pohode. Čo týka Sipľaka, hraje v poľskej lige, ale my inak iného ľavého beka nemáme žiadneho. Čiže proste tam nemáš koho zobrať. Katastrofa. Máme Hanska, ktorý má 4 zápasy vo Fiorentine, 20 rokov má, ale to je tak všetko. Hubočan skončil a koho iného tam zavolať, ty kokso. Proste nemáš jedného ľavého brancu, musíš ho zavolať. Nevidel som ho v živote hrať. A ten Hansko je v Repre, nebo ne, z tých Fiorentine? Není, lebo on ho nenominoval. Má 4 zápasy, teraz sedel zase iba na lavičke stále a nenominoval ho. Aha. Čiže nominoval z poľskej ligy z Krakovie Sipľaka. Každopádne ten Hansko, no uvidíme, čo z neho bude. No a Štětina. To je škoda, protože mu by to mohlo pomoct. Jakoby já ho nesleduju, ale mohlo by mu to pomoct. Víš, v momentě, kdyby nastoupil za Repre, ukázal by se tam, tak by pak mohl dostat šanci i v té Fiorentině. No, on už nastoupil v přípravném zápase, či v té Lige národů pod Hapalom, ale teraz ho nenominoval. Nevím, proč. Možná to málo asi. Lebo ako reálně v té Fiorentině nehrává. Má tam 4 zápasy, víš. Málo. Ten Cipľak hraje iba polskou ligu, ale hrají pravidelně. No jasný, no to je, jo, dáva smysl. No a potom Štětina zo Sparty, ten prvú polku hral málo, teraz začal trochu hrať viacej. A čo sa týka odchodom Škrtela, sme stratili strašne veľa, lebo máme iba Škriňara a koho iného ku nemu, netuším. Mm-hmm. Čiže to je taký všetko, vlastne v podstate Šafránko nahradil Zdreľaka alebo Nemca, ktorý skončil kariéru, Chriene doplnok, Mihálik nahradil Vajsa, Sipľak nahradil Hubočana, a Štětina nahradil Škrtela. To je celý posun vlastne v Repre. Mm-hmm. Podľa mňa ani jeden z týchto hráčov nemá na kvality tých troch, ktorí odišli. No, ale to väčšinou takto býva, no. Uvidíme. Toho Sipľaka nepoznám, neviem, uvidíme. Každopádne, vieš, nahradiť Škrtela je pre Slovákov dosť problém. No, jasný, jasný. Respektíve nahradiš ho Škriňarom, ale potom musíš mať niekoho ku Škriňarovi. Čiže... Ja, no. Uvidíme, čo z toho bude v tejto kvalifikácii. Idú hore dva týmy, my tam máme... Koho tam máme? My tam máme Wales, Maďarsko a Chorvátov tam máme? Ty vole, ani neviem. Asi Chorvátov. Teraz trepem. Čiže dosť zaujímavá skupina. No, uvidíme, no. Potom forma Maného v posledních 10 zápasech, 11 gólů. Tak momentálne táhne Liverpool, co si budem povídat. Forma Salaha není dobrá, forma Firmina taky ne, takže momentálně je Mané tím klíčovým hráčem pro Liverpool, který je táhne a nevím asi, co momentálně, mají to takto na střídačku, víš, že Mané je takový ten typ hráče, který má formu a pak se mu zase ztratí a on je schopný prostě za 10 zápasů dát 2 góly. Takže on je takový ten typ hráče, mi připomíná v tomhle Hazarda, víš, že taky Hazard má taky ty vypínáky, že najednou na 2 měsíce o něm nevíš. Takže asi forma Maného momentálně výborná, ale potřeba by zapracovat na konzistentnosti těch výkonů, aby prostě během celé sezóny podával ty top výkony. No. Tak, tak. Já jsem takovou vtipnou věc napísal kamošom, že prostě, víš, kamarád, prostě, že máme gól, na koliko dával, na 3-1 dával, myslím, na 2-1. A já jsem povedal, napísal, kež by raz Salah mal na Maného. Nie, ja proste Maného strašne žerem. Viac jak Salaha úplne. Proste. Mne taky Mané baví mnohem víc jak Salah. Čiže je to borec strašný. Souhlasno. Ale mám nejakú úplnú top Salah dáva góly aj tak, nehovorím, že nie, ale proste, jaké by si mám vybrať Mané all the way. No tak to je za mňa úplne taky jednoznačne. Proste vždycky bych si vybral radši Maného než Salaha. Tak. Jo, on má mnohem větší přínos na hru. Jasně, Salah dává góly, ale Mané má mnohem větší přínos na hru. No, pro hru toho týmu. Určitě. Len je tak kvázi v tieni tých gólov a toho egyptského hypu okolo Salah. Tak. No. Je, ale to ako neviem, že Salah je zlý, ale prostě Mané tak trochu možno je až neprávom odsuzovaný na druhou kolej. Tak, je to souboj prostě dvou top křídelníků, ve kterým u mě těsně vede Mané. Ale mediálně vyhrává Salah. Souhlas. Amen. Měl by někdo přijít do Liverpoolu na posilnění kádru? Vyvolil určitě. No, však jasné. Ale nevím, asi to, jestli tady, asi úplně se mi nechce teďka házet úplně konkrétní jména, ale
každý tým potřebuje posílit a momentální Liverpool dvojnásob. Jo. Tím nechci říct, že Liverpool je špatný, ale když se podíváme na to, že rozšířili ten kádr, ale pořád na té lavičce je do ofenzívy jenom Shaqiri. A nemáš koho jiného dát. Jo, máš Origiho a Sturridge. No právě. Jo, takže vlastně velkou zase začíná. Ofenzívneho hráče potřebuješ. Někoho na místo Arnold, ne na místo, ale ku Arnoldovi. Mm-hmm. Pokud odejde ten Klein. Pokud odejde Klein, lebo iba hosťuje. Naľavo máš iba Robertsona, Morena nerátaj. No, podle mě Moreno na lavičku úplně stačí. Na lavičku hej, ale keď se zraní Robertson, tak už do hry už ho nedáš. Ty magor, ty vole. No, tak čo si blázon? No tak jako jasně, tak dám doleva Milnera, že jo? No vidíš, čiže také Moreno ti je na nič. Na to, že by ti sekal na lavičke. Nejako, ty si bereš, že dobré, jak druhý je dobrý, hej, obránce, lebo neodohrá nič, preto je dobrý. Ale ne, že neodohrá nič, ale může hrát v pohárech a tak. A v jakých? V Lige majstrov? Ne, vole, v FA Cupu nebo v ligovém poháru. Ty vole, to je 6 zápasov do sezóny. No, OK. Ne, ale prostě reálně. Ale za mě, keď je druhý, tak je to fajn, lebo prostě nehraje. Ale ako náhle by sa Robertson zranil, tak ako... A záleží, prostě, jak si zápasu tam dáš. Vem si, že budeš potřebovat dotáhnout výsledek. Máš semifinál Ligy mistrů, první zápas, prohraješ prostě Sportem venku 2-1 a jdeš do odvety a potřebuješ, nemáš Robertsona. Robertson je zraněný. Dáš tam Milnera. No, nedal bych tam Milnera, pokud bych chtěl dotahovat. Dal bych tam 100% Morena. On dopředu je mnohem lepší. Nikdy bych nedal Morena. A podle mě třeba Moreno má problémy defenzivně, ale směrem dopředu je jako skvělej. Jako směrem dopředu je podle mě Moreno úplně výborný. Jenom má problémy směrem dozadu, takže do těch těžkých zápasů bych radši dával Milnera. Mhm. Víš jasně, že když to bude první zápas 0-0, tak nenecháš potom Morena, tyjo, aby ho tam proháněl, já nevím, Messi nebo Dembele. Jasně, že něco takového ne, ale v momentě, kdy potřebuješ naopak ten výsledek dotahovat, tak Moreno je směrem dopředu jako kreativní obránce, podle mě úplně výborný. Ne, podle mě jako Moreno je fajn, keď je na ten jakože cover, který nepotřebuje hrať a nehraje. Ako náhle by nastala situácia, že je Robertson mimo, Prusser ako svinia. No tak to je jasne, ale tak úplne stejná situácia. Není to proste taká náhrada, že proste máš, ja neviem, Carvajala a proste dáš tam Odriozolu, alebo naopak. No to máš taký mega rozdíl, ale... Ale proste není to rozdíl, Robertson, Moreno, nehnevaj sa na mňa. No to ne, no. Ty vole, čo si... A tak zase Robertson prostě... Albo Bejerin a Lichtsteiner, no, to je to, pro mě to je to jisté, ty kokso. Tak jako Lichtsteiner, to můžeš srovnovat s Morenem, to Lichtsteiner je úplný tragéd, jako. Ale princip je ten jistý. Ani jedného no, jako tam sorry, nechce. Ale tyba, to Moreno je mnohem lepší. Ale jako. Ani jedného tam nechce, že by ti tam hral. Ale mě třeba Moreno, jakoby, není úplně takový tragéd, tyjo, jako zase. Neříkám, že by prostě měl tady hrát, ale záleží, jakým stylem do toho zápasu chceš jít, pokud jdeš útočit, pokud potřebuješ dávat góly. Tak Moreno, pokud potřebuješ... No hej, ale keď hraješ v ligu, ty ješ stále do zápasu 0-0 a odvetu nemáš. Lebo ty si to hodil na ten prípad, potrebujem vyhrať. Chápu, ale záleží, proti komu hraješ. Máš každý zápas 0-0, nemáš odvetu. Souhlas, ale záleží, jestli... A gros zápasov je proste tá liga. Čiže stejne tam dáš Milnera. No záleží právě, proti komu hraješ. Pokud hraješ proti týmům, který hrajou... hodně defenzivně a čekají fakt jenom na ty protiútoky, jako máš prostě Burnley, Huddersfield a prostě tyhle týmy, Cardiff a tak, tak tam bych dával radši Morena, ale potom pokud máš prostě top 6, to je jasný, ale i týmy jako je Watford, Leicester, prostě záleží, koho ten tým má na křídle. Víš jasně, že když máš prostě v Leicesteru Greye na křídle, tak tam nebudeš dávat Morena. Jo, takže podle tohohle bych se já primárně řídil, podle toho druhého týmu, ale v momentě, kdy ten tým nemá dostatečně rychlý křídla, a nebo naopak hraje hodně hluboko, tak bych tam dával radši Morena než Milnera. Kámo, ale ještě ten Bournemouth, který je 12. má na křídle Frasera, hej? Alebo
Crystal Palace má Zahu so Stouncendom. Proste nájdeš 17 klubov, proti ktorým by Moreno nemohol hrať. Ale jo, OK, ale Zaha proste hraje z levýho křídla. To Moreno absolútne nezajímá. No, na druhej strane Townsend. Ale Townsend je pomalej, že jo? Co on ten... Townsend je pomalý? Ty kde žiješ? No tak OK, ale proste když ho srovnáš se Zahou? Jo, ne. Jako vy ho srovnáš s těma úplne rýchlýma křídlama. Townsend tak... je rýchly. A dobře, tak jako pomalej. Na křídlo, podle mě... Je rýchly. No ty vole, není na křídlo rýchlej. No to je jedno, to se zhodneme, jestli nezhodneme prostě. Co hledáš? Či nějaký top speedku Townsenda. Nenáš. A nebo minimálně prostě s míčem. Mě třeba Townsend pro mě není jakoby nějaký křídlo, že úplně bych si řekl, ty vole, jde hrát proti mě Townsend, tak ty vole, bojím se, co udělá s krajním obráncem. To vůbec prostě. Bál bych se Demaryho, kde je Delafou a Zahy. To je prostě po tom týmu Stop Six, jo. A určitě spoustu dalších hráčů, který jsem jako zapomněl, ale zrovna, že bych se bál jakoby Townsenda, tak to jako vůbec. Čiže možno, ale... bavíme se o čtyroch týmoch, možno reálně. No. Huddersfield, Fulham, Cardiff, Burnley. To je ta posledná štvorka. Mm-hmm. Počkej, já se podívám, jestli to otevřu. No a koho má na křídle Southampton? Ten tam má Redmonda, který může hrát vpravo i vlevo. Newcastle třeba? Proti Newcastle bych ho dal 100% hrát. Newcastle mají tam... No, ale primární... Atalanty posilu. Jo, ale ten nehraje na křídlo, on hraje desítku. Hraje pod útočníkem. A nebo když, tak z levýho křídla. Mm. Almiron. Mm-hmm. Almiron, no. A hlavně Newcastle hraje hrozně hluboko, takže proti ním bych ho 100% dal. No to Newcastle, to jsou betonárka prostě. No, to samý Brighton. Když Brighton prostě taky... No, mají tam prostě jakoby hráči, kteří jsou schopní jeden na jedno, ale hrajou hodně defenzivně, takže proti ním bych ho taky 100% dal. Takže jako najdou se tam ty týmy, no. S tím, že tuším, že Fraser z Bournemouthu taky hraje spíš zleva, než zprava. Rozmýšlím, to je vprava. Ipe je tiež pravý, len... A Ipe, ty vole, jako ten dal za 3 roky jeden gol, ty vole. No, tak ale však 120 milionů, čo chceš. No. No, Míša, ne, to jako, on tam nejaký... hraje viacerý správa zľava, lebo aj ten junior Stanislas hraje správa zľava, aj Fraser, myslím, hraje z obou, oni tam sa dosť menia. Jo, dokáže zahrať s obou, ale primárne ako hraje zľava, no, Fraser. Ale takhle, asi proste proti niekomu bych ho dal, proti niektorým soupeřům, dejme tomu nejakých 6 klubů z Premier League bych ho dal, v momente, kdy to bude 0-0, ale potom v zápasech pohárových, tak prostě v momentě, kdy potřebuješ dotahovat výsledek, Moreno směrem dopředu skvěle. Takže Milner, ideme ďalej. No. Kde jsme skončili? A vypni si Facebook, pípaj ti tam... Čo? Vypni si Facebook, pípaj ti tam zprávy. Aj no, som ho teraz prihlásil. Mne by zajímalo, kdo si myslíte, že v Anglii zestúpi? Ty vole, teraz som mal tabuľku otvorenú. Hele, podle mě ty týmy, které jsou teďka na sestup. Tych jsem, jsou... hej, Huddersfield. Fulham, Cardiff. No, že, no. Víš, že tahle trojka, já jsem to typoval už když Cardiff byl tuším nějaký 14. jednu chvilku, tak já jsem říkal, že prostě s tím, co hrajou, tak oni musí dolů. Víš, že nikdo jiný mě tam nepřijde, že by byl fakt špatný. Barney, Southampton, ten Brighton je takovej na hraně, jakoby, ale prostě Barney absolutně neočekávám, že by šli dolů. Jako, ale oni že... tím svým fotbalem dokážou body nazbírat ještě. Právě. Southampton šel hrozně nahoru po tom, co je převzal ten Rakušák teďka, nebo vím, jak se jmenuje, ale nechci to vyslovovat. A potom ten Brighton, tak tam je otazník, ale prostě... Ale víš, na Brighton je tu už 5 bodů, prostě Cardiff ztráca. No, jasný. A to je dost. To je a navíc dost. Koukám, že má jenom 29 zápasů. No a prostě ten Brighton, ako dobré, pojď 5 bodů. Čo je 5 bodů pre... neviem, nejaký stred tabuľky, alebo tak, ale dole to je dosť tých 5 bodov. Tak. Keď sa bavíme o Huddersfielde a Fulhame, Fulham sme rozoberali už minule, tí sú odpísaní už dávno, aj Huddersfield, veď Huddersfield má 14 bodov. No jasný, tak tam je to úplne jasný. Oni sú istí. A to posledné miesto, to je podľa mňa medzi Cardiffom, Burnley a Brightonom, ale Cardiff je tam najslabší. Souhlas, no.
No, že Southampton je tam, ale tým tiež neverím, že zostupia. Taky si myslím, Crystal Palace už vôbec nie. No, to s tým, co tam teďka prišiel ešte Michy Batshuayi, takže majú proste niekoho, kto dáva góly, tak vôbec. Tá trojka, čo je dole, proste tam to očakávam. Ale to posledné miesto je ešte také, no, čo keď Cardiffu vyjdú dva zápasy, vieš, sú hore zrazu. No, jasný, no, ale to by museli fakt úplne, no, uvidíme. Ale ja osobně si myslím, že tá trojka, jak je teď, takže půjde dolu. No. Ďalej. No, já si myslím, že už jsme všechno probrali. Tam ty poslední dvě otázky už jsme zmiňovali. A nevím, či tam ještě něco, podle mě už toto není úplně, že bychom tady něco... Kdyby bylo v finále Barca Juventus, na koho byste stavili? Na Juve. Ale fanil by som Barca. Mně to jsem povedal jen tak, že by to bylo 1-1. Nevím, komu by som fanil. Nevím, mně by to bylo asi nějak jedno. Jako, no. Asi, hej. No, prostě. Bych fanil tomu, kdo bude hrát lepší fotbal, jako vždycky. Máme tak hodinu 40, dobré tam? No, úplně ideál, si myslím. No, asi, hej. Tak jo, hele, vyjde to teda, jak jenom připomínám, že to vyjde výjimečně v sobotu a zítra vyjde video se Zidanem. Uvidíme, jestli to vyjde úplně ráno, ale minimálně během zítřka půjde ven ten Zidan. Takže asi tak, no. Okay, no. A v pondělí půjde rozebráno. No, dobré, mějte se fajn, čus. Dovidenia.